Výborně. Tak vítejte, vy, kteří se koukáte doma nebo někde na cestě na monitor, vítejte vy tady v sále, v divadle Kampa, na dnešní Duši K, která bude o svobodném včelstvu a dalších věcech, o řemeslech, protože hostem je renesanční chlapík Ondřej Klouček. Ondřej Klouček je takový člověk, který se mi vpletl do života docela zajímavě. Mně přišel někdy loni, nebo kdy to bylo, takový e-mail. Pořádám truhlářské takové dílny, jako workshopy, pro zájemce, pro lidi, kteří se chtějí naučit trošku truhlařině. A kdybyste měl zájem, tak přijďte někdy, to jsi mi myslím vykal tam v tom mailu. Kdybyste chtěl 2-3 dny takový kurz, jako, a já jsem mu psal, no to by mě velice zajímalo, že ta truhlařina vždycky bych jako chtěl někdy, až mě bude 105 nebo několik, tak až budu už jako úplně nic jiného nebudu dělat, tak budu truhlařit. Tak jsem mu říkal, to by mě zajímalo, já bych přijel, pak byl nějak covid, ne covid, pak se mohlo, nemohlo, no prostě nějak to bylo a kurz nenastal. A pak mi najednou nějaký člověk píše, vytvořil jsem první 9hranné klátové úly, a rád bych vám, no to už mi možná i tykal, a rád bych ti ten úl věnoval z nějakých důvodů, které klidně ať si řekne on, to nebudu říkat já, prostě, že mi nějak má chuť mi věnovat ten úl, že ví taky, že mám teda včely někde a že ten klátový úl je takový neobvyklý. Tak jsem zjišťoval, co to je klátový úl, volal jsem tomu člověku a domluvili jsme se, že tam přijedu se podívat, do místa, kde on žije, kde mi ukáže ty různé úly, které tam má na pozemku. A při tom setkání se ukázalo, že to je ten člověk, co mi zval na tu truhlářskou dílnu. Že to je jeden a ten týž, což jsem já původně nevěděl. Tak jsem to tam zjistil. Ohromně se mi zalíbily ty klátové úly, o těch bude řeč, nebojte se, to potom vysvětlí Ondřej, co je klátový úl. A domluvili jsme se, že teda dva od něj vezmu, jeden pro sebe, jeden pro zeťáka a dceru, a že tedy budeme zakoušet to dobrodružství, že úplně změníme přístup k těm včelám oproti tomu běžnému včelaření, nebo běžnému, tohle to je běžné včelaření původně, že jo, ale pak se stalo, to je jako se vším, vždycky bylo něco běžné, třeba bylo běžné před 80 lety, že se lidé rodili doma. Bylo běžné. Můj táta se narodil doma, jeho sourozenci se narodili doma. Pak se stalo běžným, že se rodí v porodnici a je úplně neběžné rodit doma. Takže takhle bylo běžné, že ty včely žili v dutinách stromů. Prosím? Já? Já tu nějaký mám, ale dej ho Ondrovi. Chceš kafe? Ne, já bych nespal, děkuji. On by nespal, to bude ale dobře, když nebude spát. Ne, teď, já bych nespal ani potom. Jo, takhle ani potom, tak to by, jo. Ale teď by bylo hloupý, to by bylo hezký, jako jeho. Proč si nedal to kafe? Tak. A takže to vlastně je otázka vždycky, co je běžné. Otázka je, co je tradiční. Otázka je, co je původní. Pač to se nám pořád posouvá podle toho, jak to vnímáme. A je tohle to způsob, já ani nechci říkat chovu včel. No chov včel, to je nesmysl. To je nesmysl, že jo? To je nesmysl. Prostě přístup k těm včelám, aby mohli žít co nejblíž těm podmínkám, které pro ně byly přirozené v přírodě, ta dutina stromů teda. No a tak jsme se tak jako seznámili a jak jsme tak klábosili o těch mnohých tématech, o včelách a o tom, jak Ondra je tesař a dělá tesané roubenky, sám žije v tesané roubence a dělá různé věci, jak si z toho dřeva obnovuje nebo udržuje práci s hoblíkem, s těmi, prostě klasicky s tím pracovat, ne na těch strojích, ale pěkně rukama. A tak jsme si tak notovali, líbilo se nám to a během toho vznikla myšlenka, že uděláme Duši K, takovou letní, protože ty včely v sobě vlastně obsahují alikvot všech těch témat, které se týkají taky lidí a té svobody a toho, jestli se žije v tom rámečku, tedy definovaném, anebo jestli včela staví svobodné dílo. A jestli člověk žije v tom rámečku, v té ohrádce definované nějakými těmi společenskými konvencemi, anebo jestli tvoří svobodné dílo.
a je to velmi podobné, tak na těch včelách se to dá hezky ukázat. A poslední věc, kterou jsem vám chtěl říct, já jsem dneska dostal knihu, která se jmenuje Srdce včely má 5 komor od Helen Jukes, nevím, jestli se čte Jukes, nebo nevím ani národnost. A my jsme ji jen tak otevřeli zvědavě a ona to je jakási beletrie kombinovaná tedy s mnoha zajímavými názory na včelaření a založili jsme si 2 taková místečka, kdyby potřeboval jít Ondra na záchod, třeba si odskočit, nebo kdyby usnul a já bych ho nechtěl budit, tak bych potichu četl tady ukázku z té knihy, než by se Ondra zase probudil. Tak takhle jsme se tady dneska sešli. Vynechal jsem něco z toho setkání? Ne. Takhle to. A já vlastně tam byl zajímavý ještě takový moment, že v jednu chvíli to musím zmínit, přestože použiju trošku jadrnější slova, ale budu citovat jenom Jardu tady. Protože v tom mailu, když jsem mu posílal, protože já jsem mu psal, že mu teda chci jakoby věnovat ten úl, protože z důvodu, že jsem zažil spousta legrace právě z těch videí z vizity a podobně tady z té duše, že jsem měl takovou jako potřebu se nějak jako takhle vnitřně nějak projevit. No a v zápětí mě Jarno napsal mail, že by ho strašně zajímalo, jak to vypadá. Protože jsem mu napsal jenom, že jako mu chci jako věnovat 9hranný úl. A že by strašně ho zajímalo, jak to vypadá, tak jsem mu poslal odkaz na stránky a nějaký fotky a přišla mi odpověď, do prdele to je krásný, já se na to nemůžu vynadívat. Ale to jsem nepsal, já to asi to napsal ten... Víte, jak to vždycky opraví. Já jsem tam určitě psal něco jako... Ale ono to opravuje. To opravuje. Já jsem, když jsem byl na přechodu žhavých uhlíků, a v pátek večer to začíná tou potní chýší a já jsem odcházel do potní chýše a jen tak jsem manželce chtěl napsat, jako, že už jdu do té, tak jsem napsal, odcházím do potní chýše. A naštěstí jsem se na to podíval, než jsem to odeslal a tam bylo napsáno, odcházím do porno chýše. Opravdu. On mi to předělal. Takže ten zprosták... To nejsem já, to je ten mobil nebo ten iPad. Oni to takhle mi to přepisujou. No prdele, to se teda na to podíváme. Ona je to nesmírná krása. Nechceš to rovnou ukázat? Nebo co, jak máš ty fotky? Takhle, čím bys si ty chtěl začít nejraději? Odkud bys to tak chtěl vzít? Taky to svoje včelaření, svoji historii. Já jak vlastně ses dostal vlastně do té roubenky? On koupil roubenku, u které je obrovská lípa. A koupil ji, protože tam stojí ta lípa. A když to řekl mu z té realitky, tak řekl... Vy jste blázen. Všichni chtějí porazit. Všichni zájemci o tu roubenku měli podmínku, ta lípa musí pryč. A on řekl, já to kupuju kvůli ty lípě, že jo. Ta má obrovskou krásnou lípu, nádhernou. No tak jestli chceš něco tak jako o sobě prozradit, nebo tak postupně? Tak asi můžu, jako jak jsem se k tomu vlastně dostal, že jo, celkově k tomuhle tomu tématu, protože mě jako už od dětství ty včely strašně jako vzrušovaly, opravdu až jako fyzicky. Vždycky, když jsem šel kolem úlu, tak se ve mně něco hnulo, jo. Zase, aby jsme se dostali do té pornochýše, ale něco se ve mně hnulo a vždycky jsem viděl ty včely vylétající a vlétající do toho úlu, tak jsem si říkal, to je krása. No a potom postupem času, když jsem začal dospívat, tak jsem se jakoby začal ptát trošku, jak sám sebe, tak i třeba těch nějakých včelařů. A kde jsi se vzal teda u úlu jako dítě a koukal? No tak občas jde člověk na procházku přírodou a jsou tam takový ty řady těch panelákových úlů, že jo, prostě jo. Jako a ta energie těch včel mě tak jako přitahovala. No a pak jsem se začal tak jako trošku pídit potom jako kudy a to a do té doby a zhruba v té době si moje máma pořídila taky včely na starý kolena, protože to potřebovala. Jako tu bytost mít jako na zahradě, ne ten med, ale tu bytost a chtěla takhle se vydat touhle cestou. Mm-hmm. No a teď z úst těch včelařů jsem slyšel všecky takový ty, no jako to se musíš přihlásit do toho svazu, že jo, a musíš si zažádat tu dotaci, koupíš si ty úly, medomet, všecko, vybavíš si v podstatě maringotku k plnou krámu a pak to začne, jo. Mm-hmm. A to mě natolik odrazovalo, že jsem se do toho nikdy nepustil a tak jsem tak jako šel tím životem dál a najednou jsem přijel navštívit moji maminku do Karlových Varů a ta tam měla čerstvej časopis, mám pocit, že to byl časopis Českého svazu včelařů nebo co to tenkrát bylo, nevím, a tam byl článek o jakýmsi Václavu Smolíkovi, který, ten článek se jmenoval Bez mezistěn, bez medometu, bez rámků, jo.
A já jsem si říkal, no to je ale hodně zajímavý, tak jsem ho zhltnul, ten článek prostě, pak jsem ho zhltnul ještě jednou a na potřetí mi došlo, o čem vlastně čtu. A okamžitě jsem začal hledat, co to je za člověka. A shodou okolností hned asi měsíc potom on pořádal jakoby včelařský seminář na tohleto téma, jako jak chovat včely na divokým díle a bez takového toho úplného diktátu, toho rámečku a tak dále. Jel jsem tam, Vašek Smolík mě úplně uhranul svojí energií, protože on je opravdu jako hodně, hodně nekonvenční a hodně takovej přímočarej, trošku... až trošku blázen, ale to je to, co já vyhledávám právě. No a... To se úplně divím, že takový člověk tě zaujal. No a spojil jsem se s ním vlastně podobným způsobem jako s tebou. Jo? Že jsem mu napsal mail, že jsem byl na tom semináři a že mě to uchvátilo a že jsem mu říkal, no ale furt to děláš prostě v těch vošklivých krabičkách vyrobených na těch mašinách, že jo, a v těch CNCčkách. Pojďme vyrobit úl, který bude pro tohle ten typ včelaření jako vhodnější. Jo? Já to dělám a teď jsem mu taky poslal odkazy na to, že to řežu tou japonskou pilou a dlabu to tím dlátem prostě ručně celý a že to je moje cesta, kudy bych chtěl jít. A v zápětí mě přišel mail, že okamžitě se musíme sejít, protože on je ještě veliký japonofil. Takže japonská pila. Japonská pila prostě tak to úplně jako... Tak jsme se sešli a... Je to ta pila, která teda se řeže tím přitahováním. Ano, ano. Ona má ty zuby v obráceně. Oproti... To je všecko Japonci dělají obráceně. Ano. Všecko, co my tlačíme od sebe, tak oni tahají k sobě. Ano. Mají poměrně delší tu tradici, ale to je jedno. Tomu se dostane. Takže prostě máš tu pilu, kterou to přitahuješ pěkně k sobě. A jo, to uhranulo, uchvátilo, sešli jsme se a on přišel a začal čmárat prostě nějaký otočný úl, který potom, až budeme promítat něco, tak vám ho ještě ukážu. Nazvali jsme to tenkrát s Václavem Smolíkem otočná košnice, protože jakoby z hlediska toho včelaření to vycházelo z té pletené košnice, akorát, že to bylo dřevěný a otáčelo se to, že se k tomu jakoby mohlo k těm včelám ze spoda, tak jsme to nazvali otočná pletený košnice. Ty už mluvíš rovno, jakoby každý tady... No pletený košnice, to vždycky znáte z těch pohádek, že jo, z těch večerníčků, takový ty z té slámy upletený takový ty iglů, že jo, ve kterých se dřív včelařilo. To bylo takový to tradiční, hlavně se to používalo v Sasku, tady u nás se používaly kláty tradičně, ale jakoby víc na sever se používaly ty pletený košnice. No a... Takže košnice víme, že to je takový to z pohádek. Takový to z pohádek. Kláty teda? No a kláty, to je odbočím teďko od toho příběhu svého. Klát je úl, který vychází z dutiny stromu. Prostě vy to stačí, stromu, můžeme dál do příběhu. Tak se prostě postupně zorientujeme, nebojte se. Takže klát, vlastně dutina... Budete vlastně odcházet jako odborníci na včelaře v podstatě. Za nějaký budete koukat, jako by vám přiletěli včely. No a... Takže jsme vyrobil jsem podle toho jeho nákresu, jak on si to představoval, ten úl, a tím vlastně začala naše přátelství a naše spolupráce, který pokračuje až do teďka, jako rádi se scházíváme. On zůstal u nějakého typu úlu, který jemu vyhovuje, já jsem se vydal tou cestou těch klátů, ale zjišťujeme vlastně oba dva, že si nemáme moc s kým povídat, protože málo kdo se s náma chce bavit tímhle s tím způsobem, protože všichni říkají, že to jakoby v podstatě nejde. To nejde dělat takhle, jak to děláte vy. Ono se do toho vždycky nějaká něco musí dát a vždycky musíš ty včely trošku jako, jo, něco musíš, jo, musíš jim trošku něco tam, ty rámečky, aspoň trošku. Ono je zajímavé, to se tam tak jako může teďka ta informace pro ty, kteří to nevědí, vložit, že podle takového toho nějakého zákona asi, nebo co to je, abyste mohli prodávat med, tak vaše dílo musí být rozebíratelné. A to není jenom ohledně prodeje. To skutečně jako z hlediska veterinárního zákona, tak každý včelař, který takzvaně chová včely, tak musí mít takzvaný rozběrný dílo a to slouží k tomu, že ten veterinář přijde, vyndá ten rámeček z toho úlu a může zkoumat, jestli ty včely jsou zdraví nebo nemocný. Jo? Což samozřejmě s sebou nese úplně všechny ty nepříjemnosti, kterými nechceme. Takže teď se dozvídám, že mluvíme o nezákonné aktivitě? V podstatě. Takže takhle to je. Je to drsný, co všechno se tady... Protože oni totiž, abyste pochopili, včely původně žijí hodně nezákonně. Tedy z hlediska veterinárního zákona. Oni třeba ani nerespektují třeba ploty. Oni třeba opilují i za plotem, jo? Přesně tak. Což v dnešní době a bez roušky. Tak. Což je úplně šílené. Šílený. Takže včela může být opravdu zdrojem té nákazy. No ne, abychom tak věděli, jak to je, protože ono člověka vlastně, některé ty zákony jsou pěkné, ale některé jsou opravdu proti životu. A
tam už je potřeba zauvažovat, jestli to není napováženou, když zákony směřují proti životu. Ty včely totiž v těch rámečkách, v těch klasických úlech, tak jak jako je známe z toho včelaření, konvenčního, tak oni tam, jak si je potřeba je pořád léčit, protože oni jsou tam vlastně nemocné. Ono se jim tam úplně nevede, jako tak jaksi dobře. A na to je vyvinut ohromný systém toho léčení, a to ty si vyprávěl o nějakém pěkném tom filmu, jak tam říkají ti včelaři, a dej mi tam ještě víc, a přidej mi to tam. No, to je takový zajímavý dokument, který mám pocit, že dokonce, aby si to úplně nepamatoval, mám pocit, že to stvořila Česká televize a režisér, ten, co to točil, tak těm včelařům v podstatě neřekl, jakoby, že to je účelem, a oni se tam začali na těch skůzích těch českých svazů včelařů jakoby sklubit, jako, jak mají ty pěkný ty fumigátory, že jak to hezky fouká tu chemii do těch úlů, ale zároveň já bych to tady nechtěl tohle to úplně, protože to už máme za sebou, jo? Vy to ještě za sebou třeba nemáte, protože nemáte za sebou těch 80 let tohle toho, co třeba máme za sebou my s Vaškem Smolíkem. A ono totiž celá ta problematika před těma 10 lety, nebo třeba před nějakým 13 lety, když s tím začínal ten Vašek, tak začínala na tom střetu, na té dualitě, na tom boji, že prostě jako buď to bude ten konvenční včelař, anebo bude ten alternativní včelař, o kterém se nevědělo vůbec nic. Musíte si představit, že třeba před těma 10 lety vůbec včelaři nevěřili, že včela umí postavit dílo. Jo, oni řekli, to nejde. Ona to neumí. Musíte jim tam dát tu mezistěnu, že jo, voskovou, a ona si to tak jako jenom potom dotvoří. Ale ve chvíli, kdy ji necháte úplně, no, tak ona bude zmateně běhat v tom úlu a nebude vědět, co má dělat. Že jo. Chcete včelu zahubit tím, že ji necháte na pospas volnému prostoru? Ono to vypadá úsměvně, ale skutečně je to realita. Ale od té doby se to velice posunulo, tohleto. A já už jsem se před nějakýma několika lety, třeba před 3-4 lety, rozhodl, že vlastně vůbec nechci vytvářet nějakou spor. Konfrontaci a nějaký spor mezi tím, protože si myslím, že můžeme společně tady existovat v tom prostoru jako v obě ty skupiny. Co v obě? Všechny skupiny. A to, samozřejmě to závisí na té vzájemné nějaké toleranci, což jakoby třeba z naší strany může být jako jednodušší než z té druhé strany, to jako je potřeba přiznat, protože oni nás mají za nebezpečný. Jo? Hmm. To taky ve všech těch oborech. Jakmile se začne mluvit o té svobodě, tak najednou začne člověk být nebezpečný. Že jo? Když je svobodný, tak je nebezpečný. A u těch včelařů to platí. Což je velmi logické, protože by mohl svojí touhou po svobodě nakazit i ty normální. Normální. No jistě, ty normální. Kteří by mohli najednou taky chtít být svobodní. Takže pozor. A u těch včel tím, že právě nerespektují ty ploty a neopilují jenom na tom pozemku, který ten včelař má třeba vytyčený nějakým provázkem, no tak tam to samozřejmě platí několikanásobně víc, protože ty včely samozřejmě trpí různýma chorobama a neduhama a oni si je předávají na těch květech, že se potkají na té jabloni, že jo? A předají si nějakou chorobu a teď ten včelař řekne, že protože já to dělám alternativně, nebo protože někdo to dělá, ty seš ten, proč moje včely zahynou? Ano, tady jo? Cítíte spojitost s tou lidskou situací. Teď je to takový velice markantní. Ano, kdo to jako zavinil? Teď je to jasný. Takže ty včelaři to vidí takhle, takže s nimi je trošku jako těžká řeč, že vždycky, když se nastěhuje do vesnice, jako mnozí z nás to máme za sebou, prostě jako nadšený alternativní včelař a pořídí si tam nějaký úl, ve kterém ty včely prostě jako, jak je to možné, ale staví sami svoje dílo a nechávají med, protože med to je taky, já ještě odbočím, med to je takový strašně zvláštní, že každý zkuste si v duchu jakoby říct med a co si pod tím jako představíte, jo? To je strašně zajímavý, protože všichni, když se řekne med, tak si to představí v té sklenici, v tom regálu, jo, ale nikdo si pod tím nepředstaví, nebo málo kdo, že to je zásoba včel na zimu, aby měli co jíst, jo, že oni si to vytvořili proto, aby tu zimu přečkali, si to představte, že máte prostě 8 nebo 10 mm. A přečkáte těch 8 měsíců toho té drsné zimy prostě v něčem dřevěným, do čeho fouká a venku je neustálá fujavice a tma a nesvítí sluníčko. Jo? Takže je v podstatě zázrak, že oni se dožijou toho jara. A to, že se toho jara dožijou na tom cukru, který jim dávají ty včelaři, je podle mýho názoru naprostý zázrak, jo? Protože pro ně je to samozřejmě přirozená potrava ten med. Takže jo, to je zajímavý, jakoby jenom to v té mysli trošku jako předsvaknout. Ta včela to přežije i tu péči. Předsvaknout ten med na něco, co je v tom regálu, co jsem si koupil od toho včelaře, že jo, med od včelaře, vždycky napsáno, jako by to vyráběl ten včelař, že jo, med od včelaře. Jo, úplně ho vidím, jak to míchá z nějakých ingrediencí.
ale je to jakoby ta potrava těch včel na zimu. A z toho je potřeba vidět, že to je ta základní myšlenka toho, podle mýho názoru, skutečně alternativního včelaření je nechat těm včelám přirozenou potravu. Nechat je v tom úlu žít tak. To je velmi odvážné. To cítíme sami, že je velmi odvážné. Nechat jim tu jejich vlastní přirozenou potravu, to už vyžaduje velkou odvahu. S tím, že vychází to samozřejmě z tradice, já to slovo nerad používám, protože je zasněno mnoha jako různýma domněnkama, přes který není vidět ta realita. A ta tradice v podstatě vycházela z té nutnosti, protože jak to bylo úplně původně, když byl člověk lovec a sběrač, no tak prostě chodil po tom lese, občas našel nějakou borůvku, malinu, něco, že jo, no a tečel kolem stromu, který hučel, no tak tam hrábnul a našel tam med, že jo, tak no a on si trošku toho medu vzal, no šel zase dál, že jo, jako sběrač. No a když se z člověka stal zemědělec, což byl poměrně velký problém, to už dneska víme, že to bylo poměrně neefektivní, se zmenšila i ta mozkovna přitom. To je fakt zajímavý. Tam se u těch zemědělců se zmenšila mozkovna oproti těm lovcům a sběračům. Takže když se tohle to stalo, tohle to rozhodnutí, poměrně pitomý, teda jak říkáme, tak ten člověk už byl línej chodit do toho lesa a hledat ten dutej strom, ve kterém to hučí, jo. No a rozhodl se, že prostě ten strom uřízná, odnese si ho domů. Jo, i s těma včelama. To bylo skvělý, protože on si domů odnesl klád, to, co já teďko složitě vyrábím z těch fošen, tak on si to odnesl prostě i s tím stromem, postavil to na dvorek, no a začal s tím nějakým způsobem pracovat. No ale on byl dostatečně moudrý na to a neměl prostě jako ten bělený cukr, že jo, prostě z toho cukrovaru. No tak mu bylo jasný, že jim, nebo možná to musel nejdřív vyzkoušet, já nevím, já jsem tam nebyl, že možná jim to vzal jednu sezonu úplně všechno, ale zjistil na jaře, že nemá žádný včely, že jo, umřeli hlady. Ale myslím, že takhle pitomej nebyl. Každopádně věděl, že ty včely na něco musí přežít, no a na jaře, když ta zima pominula, už to začalo všecko kvíst, tak jim vzal to, co jim tam zbylo. No a to je všechno. Na tom začíná a padá veškerý alternativní včelaření, protože to si myslím, že je ta základní myšlenka. Pojďme těm včelám nechat ten med a pojďme si... No a co budeme mít my? My. A my si vezmeme to, co jim zbyde. A protože příroda... A co když jim nezbyde? To se stává velmi často. Co pak budeme dělat? Mně se to stalo loni, předloni. Budeme muset míst ten cukr, blbej. A no, když jsme si ho vyrobili, přece ho nebudeme žrát my. Přesně, ten dáme včelám. My jim vezmeme ten med. Mně se to 3 roky zpátky stalo, že neměl prostě ani gram toho medu, protože prostě jako byla špatná sezona, pršelo něco a nebylo možno vlastně těm včelám, otevřel jsem na jaře ten úla, tam bylo sucho, prostě ty plástka tak jako chrastily, jak se říká, a ty včely byly rády, že vůbec přežili tu zimu. No a tak jsem si řekl, no dobrý, tak zkusíme příští rok, to zase nevyšlo, takže jenom abyste věděli. Takže to asi chápete. Proto? Že se tou cestou jen tak někdo nevydá. Nemusíme se bát, že by se příliš mnoho lidí vrhlo tímto způsobem, tímto směrem včelaři. Ale já si myslím, že teď si udeřil hřebíček na hlavičku, jak se říká, protože oni ty včelaři mnohdy, protože ten strach dneska vládne světem ve všech oblastech, že jo? No a když člověk se náhodou dostane do společnosti nějakých konvenčních včelařů, ale já to neříkám jako pejorativně, abyste to nechápali špatně, já si opravdu mnohdy těch lidí hrozně vážím, dělají taky prostě svoji práci a díky nim máte doma prostě v tom sklenice. Ty sklenice toho medu, že jo? Který si můžete dát do kávy. Máš v kávě med, že jo? Nemám. Mě tam dali nějakou, tady už není žádný med. Předtím tam bylo nějaká stevie s něčím úplně divným. Chutnalo to jako melasa. Takže když se člověk dostane do společnosti těch konvenčních včelařů, no tak najednou prostě jako strach, jo, a oni mají potom takový ty, jednak říkají, že to nejde, jednak říkají, že to je blbost, protože to nakazí všechny včely kolem, a jednak říkají, no co by se stalo, kdyby to takhle rozjeli všichni? Tak. To přece není možný. Jo, to přece to takhle nejde. Když ne? To dělají všichni takhle, tak je to v pořádku, ale kdyby to najednou všichni dělali jinak, co by se stalo? To tudy cesta nevede. No a ten argument, jako teď to vlastně nikdo nechce dělat, že jo? Jako teď země si dělají lidi srandu, že chovám včely na maso. Jedna moje sousedka z vesnice říká, že chovám včely na maso, protože já k tomu se dostaneme, ale já, abych ty včely udržel zdraví, a protože je potřeba opravdu, protože máme tady v Čechách nepůvodní včelu, nemáme tady původní gen. A kde je naše původní včela? Údajně, co jsem se dočetl v nějakých odborných článcích, tak se ještě nachází a zabývá se tím nějaký spolek včely tmavý, jo, a údajně z těch hlubokých
lesích na Šumavě, nevím, jak jsou dneska hluboký, já jsem tam teďko nebyl poslední dva roky během toho kůrovce, ale údajně v těch hlubokých šumavských lesích se nachází ten původní genofond té naší původní včely. Jinak tady došlo během 20. století k poměrně velký genocidě naší původní včely, a to z důvodu, protože ta včela, která se sem zavlekla z jižní Evropy, z oblasti Slovinska, Chorvatska, Černý hory a prostě tam z té oblasti, z toho Středomoří, tak ta přináší víc medu a je méně bodavá. Takže prostě jenom to byl ekonomický důvod, proč vlastně sem přitáhnout tuhle tu včelu. No a ona samozřejmě trpí nějakýma neduhama, takže je potřeba to bohužel do těch včel občas zasáhnout a trošku jim pomoct, aby tady přežili. Jinak to nejde. No a já to řeším takovým jako biotechnickým způsobem, že prostě vyřezávám ten plod z těch včel, abych, protože většina těch chorob je v tom plodu, jakoby v těch základných, v těch larvičkách. No a proto mě říkají, že chovám včely na maso, že já vždycky vyndám ty larvičky ven z toho úlu, jo? A když říkají, no tak co z toho máš, když chováš včely na maso, to jíš jako nebo co? I když to je zajímavé, ne, já to nejím, ale znám záběry třeba od někač z Balkánu, že tam se to pej smaží. Jako ty larvičky. Že oni to jako opravdu vyndávají z toho úlu jako záměrně, že ty larvičky smažejí na pánvi i s tím voštím a i s tím medem, že to prý je strašně dobrý. Je to tam nějaká místní specialita, nevím. Nikdy jsem to neměl. Můžu to zkusit. Ale vem to teďka postupně, abyste to pochopili ten systém, protože mě to právě zaujalo, když mi to vysvětloval Ondra, že je to založeno vlastně na tom, že já jsem se jako polekal, když mi řekl, já jim vyřezávám plot a prostě na jaře to vyříznu. Musíte ho vyříznout, pokud se chcete dostat k tomu medu, že jo, který tam je. No to je ta přirozená cesta. A on mi řekl, no to je jako když ten medvěd se na jaře probudil po tom zimním spánku a šel a prostě to těm včelám rozboural, sebral jim to, co tam bylo, a oni začali znovu stavět to panenské dílo, to čisté dílo, to prvotní. Takže vlastně ten způsob je pro někoho jakoby brutální, ten z toho náhledu. No pro nás, pro náš středoevropský jemnocit, který jsme si tady jakoby vlastně, jak jsme se odpoutali od té přírody úplně a od té přirozenosti, tak pro nás něco prostě jako zabít, už si tady vůbec nikdo nevedem představit, protože maso roste v Kauflandu, že jo? Rovnou v tom balení. Takže pro náš jemnocit prostě představa, že jakoby ty miminka včelí jako vyříznu a hodím je slepicím nebo na komposty, naprosto jako ne, to vůbec v žádném případě jako neexistuje. Tak to je, ale v podstatě všechen ten med, co si koupíte od včelaře, no tak je založený na podobným principu. Oni ty včely nezabijou takhle jako přímočaře, že já jim to vyříznu, ale oni jim tam dají tu chemii, která v podstatě prostě s tím plodem udělá v podstatě to samý. Jo. No ale aby jsme to vzali úplně od začátku, jak se říkal, jo, tady vychází to skutečně z této tradice, protože logicky ty včely v tom dutým stromě, tam přiletí ten roj, protože si ho vybere ten strom, líbí se mu poloha a díra, kterou se do toho stromu leze, no chytí se toho stropu většinou a začnou ze zhora dolů stavět to svoje dílo. Tam je zajímavý ještě jedna věc, si představit to včelstvo jako celek, že ta královna s těma dělnicema, s těma trubcema a s těma voskovýma plátama, že to je jako jeden celek, že se to nedá odlišit. A proto ten roj, když vyletí, tak v podstatě jeho jenom část, že ta bytost není úplně celá. A oni přiletí do toho úlu a snaží se samozřejmě se scelit jako ta bytost, začnou okamžitě stavět to dílo velmi rychle. Překvapivě rychle. Neuvěřitelnou rychlostí začnou stavět to dílo. No a začnou ho logicky zanášet ze zhora tím medem a královna tam začne pobíhat a do těch jednotlivých buněk klást ta vajíčka, protože tam vzniká v tom úlu takový skvělej konkurenční boj nádherný, protože v těm dělnicím jde o to, aby tam bylo co nejvíc medu, aby přežili zimu, a tý královně jde o to, aby měla co největší rodinu. Takže oni se předhánějí, kdo bude u té buňky první. Jo, a jakmile je tam jednou kapka medu, tak ta královna tam nenakladá a obráceně. No a když si představíte, jak oni staví furt dolů a dolů, to dílo je delší a delší, a ty včeličky, které tam ta královna zakladla, tak se postupně líhnou ven a oni to ze zhora zanášejí tím medem, tak logicky vlastně jakoby mají nahoře ten med a pod tím je ten plot a ten pil a všechny tyhle ty věci, co tam všechno ty včely potřebujou. A teď se právě dostanu k tomu vyřezávání, o tom medvědovi, o kterém mluvil Jarda tady, že aby se ten medvěd dostal k tomu sladkému medu, a pozor, ono mu nešlo jenom o ten med, jo, všichni víme, že medvěd je včežravec, on samozřejmě žral i ty plástve s těma larvama, on to bral všechno, prostě hlava nehlava. Ale protože samozřejmě měl chuť prostě na zákusek po těch larvičkách, prostě si chtěl dát to sladký, že jo, jako všichni.
tak to musel vybrabčit prostě úplně všecko, něco vyházel, něco to a dostal se k tomu sladkému medu a úplně stejný je to s náma. Já prostě přijdu na jaře k tomu úlu, abych se k tomu medu dostal, tak nutně musím v tom klátu vyříznout i ten plot a i to loňský dílo z toho vosku, abych se k tomu medu vůbec dostal. No a na tomhle tom principu fungovalo to klátování takzvaný 1000 let prostě, nebo já nevím jak dlouho, já to vlastně, nikdo z nás tady nebyl, ale fungovalo to takhle strašně dlouho. A bylo to pro ty lidi naprosto přirozený, že na jaře přišli k tomu klátu, přišli tam ve chvíli, kdy už květena kvetla, aby měli ty včely co jíst, aby si mohli zase samozřejmě nanosit nový. Vyřízli jim to, zavřeli ten klát, co tam bylo pro ně medu, tak to si vzali. Plot se samozřejmě vyhodil, nebo z toho udělali možná omeletu, já nevím. No a takhle vlastně rok za rokem ty lidi fungovali pořád dál a dál. No a proč to dneska takhle nejde? Z hlediska vlastně toho nějakého i toho veterinárního zákona a tak dále. Protože údajně jsme si sem zavlekli z druhé prostě části planety, jako z Asie jsme si sem zanesli takovýho maličkatýho broučka, kterýmu se říká Varroa destructor, my mu říkáme včelaři kleštík, a to je takový malinkatý vlastně klíšťátko v podstatě, který se chytne tý včely a začne jí vysávat tu životní energii a ta včela oslabí se, celé to včelstvo se oslabí a ty včely potom hynou třeba na nějakou jakoukoliv jinou chorobu, kterou někde třeba chytnou, ale kdyby byly dostatečně silný, tak by to přežili a ten kleští tím, že je oslabí, tak oni na to zahynou. No a včelaři, protože chtějí mít 100% přeživčí včely, že jo, to, co mají na podzim, chtějí mít na jaře, protože výnos, med, já nevím, co všecko, tak se to zase začalo řešit, kudy vlastně cesta vede. No a protože ten brouček je normálně hmyz, no tak se musel do těch úlů začít stříkat pesticid, aby jsme se toho hmyzu zbavili. Jo? A to v takový míře a v takový koncentraci, aby jsme zabili toho kleštíka, ale už ne ty včely. Je tam poměrně jemná hranice. Mnohdy se stane, že se to přežene prostě a teď začnou mřít ty včely a tak dále. No a samozřejmě ten pesticid je pro nás jedovatý. Jo, takže ten včelař tam ten pesticid do toho úlu nemůže dát před zimou, aby tam nechal ten med těm včelám, protože na jaře ten zbytek toho medu, co by z toho vyndával, tak by byl jedovatý. Takže on musí prostě jakoby všechen ten med takzvaně vytočit v tom medometu, pak je takzvaně vyléčí ty včely tady tou chemií nějakou, no a zakrmí je cukrem, protože se zjistilo, že ty včely na tom jsou schopní přežít. A takhle to jede už řadu let. No ale teď jsme se dostali do bodu jako společnost, kdy zjišťujeme, že nám ty včely začaly hynout prapodivným způsobem, mizet prapodivným způsobem. A pro mě z nepochopitelných důvodů si to nespojujeme s tím, jak se k těm včelám chováme. Jo? Že tam tohleto není. Tohleto spojení vůbec. Tady to nervové spojení neexistuje. No to se musí nějak prostě jako změnit chemie, zvýšit dávky, udělat to jinak, prostě jiný rámečky, prostě to bude tím, jo, oni prostě to mají moc velký nebo něco takového. Musí se pořádně to vysířit přes zimu, protože oni vždycky vyndají ty rámečky s tím loňským, předloňským, předloňským dílem, vytočí z toho ten med, to medometu, hodí to do toho, vysířej to, aby z toho všechny ty breberky zabili a na jaře jim tam to dílo vrátí zpátky, aby to včely co nejrychleji zase prostě byly co největší a tak podobně. A tím v podstatě se vytváří podle mýho názoru jakoby nepřirozený tok těch událostí v tom úlu, protože ty včely v té přírodě se jim nestalo, že by jim tam najednou na jaře prostě přibyl nástavek plný prázdného díla, prázdných těch plástů, po kterých se může ta královna rozběhnout a zaklást tam obrovské množství vajíček za den. A tímto včelstvo vlastně získá enormní rozměr uprostřed sezóny, který je v podstatě v přírodě naprosto nemyslitelný, když ty včely si staví to dílo, jde to celý jakoby pomalejc, celý je to takový klidnější. A já to na těch včelách, který bydlejí u mě na zahradě, pozoruju, že opravdu jakoby ten tep toho je úplně jiný. Je to někde úplně jinde. A do toho ještě možná stojí za to zmínit, že zároveň s tím probíhaly nebo probíhají takové ty pokusy šlechtit ty matky, aby ty včely byly méně agresivní, aby ten včelař neměl takový problémy s těma včelama, aby byly takový jako hodnější ty matky a teď se šlechtily hodnější matky a matky, které hodně kladly pěkně a byly zároveň hodné, jenomže to hodné včelstvo zase je pak takové slabší, jakoby. A je tam pořád taková ta polemika s tím, jak to vlastně je, co je pro ty včely výhodný a co je výhodný pro toho včelaře. A jak najít ten společný tedy zájem,
Takže třeba na jednu stranu to byla ta chemická léčba, že jo? A na druhou stranu třeba severští včelaři, pokud vím, ve Švédsku a tak, začali naopak vychovávat odolné matky. Oni prostě řekli, že půjdou jinou cestou, že nepůjdou cestou pořád víc a víc té chemie, ale že vlastně jde o to, aby ta matka byla odolnější. A začali naopak vychovávat matky nebo šlechtit matky odolné, ostřejší třeba trošku, jo, protože se ukazovalo, že pro to včelstvo, pro jeho zdraví je to lepší. Takže je tam ještě, řekl bych, mnoho dalších vrstev, kdy to někdo bere jako takovou zootechnologii, bere to jako takovou, tam se ty matky dávají do těch klícek, oddělují se různě, že jo? Tam s tím se pracuje na mnoho různých. To je neuvěřitelná prostě jako laboratoř v podstatě, co se děje. A mně to jako přijde, že v podstatě jakýkoliv nepřirozený zásah, ale opravdu jako posloucháte Magora, jo, tady v tom, že jakýkoliv nepřirozený zásah do těch včel, tak nutně musí dojít tady k tomu bodu, ve kterém jsme jako společnost, minimálně ta včelařská teď, tak, ale jako mnozí z vás to samozřejmě vnímají, protože velmi často v dnešní době v těch médiích se to řeší tady to téma, že včely mizí z nepochopitelných důvodů. V Americe je ten problém opravdu enormní. Jo, tam jim každoročně třeba 30 nebo 40% včelstev zmizí velmi nepochopitelným způsobem. Oni tomu říkají kolaps včelstev, má to jakoby označení CCD. A oni neví, proč se tomu děje. Jo, já jsem to zažil jednou u včel, který bydlí u nás na zahradě taky. Je to vlastně neuvěřitelné, co se stane. Že ty včely tam v září jsou, na začátku listopadu je ten půl plnej medu, ale nikde ani včela. Oni prostě zmizejí. Jo. A má to mnoho rovin. Já se domnívám, že vlastně jakoby to, co jsme se nadělali v tom včelařském oboru za těch 100 let je taková zátěž, že já osobně si myslím, že ty včely mizejí, protože už tady s náma v té realitě vůbec nechtějí bejt. Jo, že se rozhodli, že prostě zmizejí. A nebo jsou někde, ale... Někde. No oni nejsou pro nás třeba viditelný, jo. A oni až tady nebudeme, my tak se třeba zase rádi vrátějí. Jo. Což není od věci. Já jsem teďko četl zajímavý článek, jak se furt řeší to, že mizejí ty druhy. A oni se vynořují. A právě. Jo, že oni třeba udělají nějakou rezervaci v oceánu, kam kde se nesmí lovit, nesmí se tam jezdit a tak dále. A teď, když se tam třeba po 10 nebo po 15 letech ty věci zpátky vrátí, tak zjistí, že jsou tam druhy, o kterých jsme si mysleli už 20 let, že jsou úplně vyhnutý. Jo, takže a to si myslím, že je ono, že oni jsou buď to zalezli někde pod kamenem, ale moje osobní domněnka je ta, že oni zmizí do jiné dimenze, a když je někde klik, tak si řeknu, tak teď bych se mohl vrátit zpátky. No tak třeba ty pijavenky čekali 25 000 let, ano. Že jo, jste zachytili tu zprávu moji milovanou. Že udělali jaksi vrt v tom permafrostu, 3,5 metru, myslím, a tam našli tvory, vířníky, pijavenky, mnohobuněčný tvor, malinkatý, no a on tam byl zmrzlej 24-25 000 let a sotva trošku rozmrznul, tak už začal se množit a fungovat krásně, to rozběh po 25 000 letech, že jo. Ta pijavenka je nesmírně zajímavá, ona krade DNA, ona umí ukrást DNA ze svého okolí. Ona má svýho DNA malinko a ona si prostě bere jakoukoliv DNA, která je na blízku, tak ona si, protože je to pijavenka, ne? Ona si prostě čmajzne, vypije. Zázračný tvor. A ten klidně čekal 25 000 let, jo? A co by ne? Že? Takže oni můžou umět dokonce, nevím, jestli jsou v jiné dimenzi ve smyslu, jak bychom, to by bylo teďka jiná debata o dimenzích, ale věřím tomu, že ti tvorové umí, jak si znají svůj úkryt v případě nouze a v tom úkrytu mohou přečkávat tu dobu, která není příznivá, proto aby se mohli vynořit zase v době, kdy ty podmínky jsou přijatelné. A to mě ještě napadá k tomu, že teďko právě jak jsou ty zprávy v těch médiích, tak všecko je to... To téma v podstatě se jakoby otvírá a ta základní myšlenka je pojďme zachránit včely. To mně přijde jako naprosto iluzorní. Jo? Jak můžeme zachránit něco, čemu pořádně nerozumíme. My vlastně nevíme, proč něco ty včely dělají. Jo? My jako z toho zoologického hlediska, kterýmu já upřímně řečeno vůbec nerozumím. Já vlastně o včelách nevím vůbec nic. Jo? Jo, protože mě to vůbec nezajímá, takový ty tabulky. Oni třeba údajně vyzkoumali, k čemu je to pravý tykadlo a k čemu je levý tykadlo. Jo? Ale já nevím, k čemu je ta informace dobrá. Takže z toho zoologického hlediska... No takže potom jakoby víš, jak crnka do tohohle tykadla, nebo do toho tykadla, jakoby...
To je právě vlastně ta lidská bytost je úžasná, že jo. Na jednu stranu my máme ty popisy krásný a jenom ti chci říct, jak na to přišli s těma tykadlama, jo. Já jsem viděl takový film o delfínech a tam jako ti lidé zkoušeli, jestli ti delfíni jsou schopni vidět jako dovnitř takové bedny. A tam byla bedna a oni dávali do té bedny dovnitř jeden třeba ze tří nebo z pěti předmětů, tam bylo pět předmětů, a oni do té bedny dali jeden z těch předmětů a teď ten delfín jako dojel k té bedně, tam jako by se podíval dovnitř nějak tím svým zrakem a pak jel k těm pěti předmětům a ukázal tím svým nosem, který z těch předmětů to je. A oni byli pořád překvapení, že ty delfíni to jako poznají. A vy jste viděli, když jste viděli ten dokument, velkou trpělivost těch delfínů s těmi experimentátory, protože ten delfín tam prostě vidí, jo, a oni zase, a ještě jednou, a ten delfín, tak jo. Jo. Takže myslím, že takhle nějak ty včely řekli, tak dobře, tak tady máš pravý tykadlo, tak tady levý, když to potřebujete, my vám to ukážeme. Protože ti tvorové jsou mnohem záhadnější, než si běžně myslíme, tajemnější a jaksi v určitém slova smyslu vědoucnější, než je naše představa. Včely, pokud to nevíte, jedna z toho mystéria, který já na tom obdivuju, je, že když vezmete takzvaný oddělek ze včelstva, to znamená, že vezmete část toho díla, kde je otevřený plod, ještě nezavíčkovaný plod, a když tuto část s nezavíčkovaným plodem umístíte do nového úlu s nějakými včelami, s nějakým počtem včel, tam je tam přemístíte, tak oni si tam vytvoří královnu. Protože tu královna, ona tam není, ona tam nemusí být. A ty včely, o kterých běžně předpokládáme, že je nějak řídí ta královna, že ona, a ono to tak potom je, ta královna vlastně, jak si řídí ten život toho to je patrně. Patrně. Ono jako z určitýho úhlu takhle. Ono se třeba vůbec jakoby zkoumali dlouho, kdo vlastně rozhoduje o rojení. No právě. A teďka jestli to je ta královna, nebo jestli to jsou ty dělnice, a ono se to vlastně neví. Tak, nebo ty trubci, že by už jako měli chuť, no prostě nevíme. A to tajemství je to, že oni si vytvoří tu královnu. Že prostě si ji tam vytvoří. A nebo že provedou tichou výměnu matky. Že jo. Že prostě matka už je nějaká slabší. To jsme viděli u tom. Teď jsme to viděli u nás. Matka je nějaká taková, že se jí už nedaří z nějakého důvodu. Může být i fyzicky nějak třeba poškozená. Ona může být poškozená třeba při tom rojení, prostě jí třeba, já nevím, uzobne stíkorka, jo, kus křidýlka a oni si prostě vymění. Ale tam je zajímavý na tom to, já z toho vidím, jak říkáš, že tam člověk, že oni potřebují ten celek. Ano. Oni potřebují žít v tom celku. Jakmile nemají ten celek, tak si ho dotvořejí. Jo? A samozřejmě s tím jako nesnáším slovo včelaři, protože to je strašně zavádějící, ale s tím jako lidi, kteří žijeme se včelami, tak s tím takhle jako můžeme pracovat a můžeme si trošku jako s tím jako hrát, on je to strašně zábavný. A to myslím, že je hlavní myšlenka, ale chtěl bych se ještě vrátit k tomu zachraňování iluzornímu těch včel, mně přijde, že to je naprosto absurdní, že já jsem přesvědčený o tom a myslím si, že i ty věci to jako dokonale popsali, tohleto, že kdyby z minuty na minutu to lidstvo zmizelo, tady prostě kdyby ty lidi nebyli. No tak jako opravdu ta příroda by s tím neměla problém. To je ale velká otázka. No ne, promiň, jako to tady zase já bych jako mám si informace zase. Podle kterých člověk je velmi nezbytnou součástí tohoto prostoru. Jakoby z určitý roviny. No. To jo. Já asi tuším, jak to myslíš, ale teďko jakoby čistě jako představa, že by ta naše péče o ty včely byla ta určující a ta jejich zachraňující, to je iluzorní. Samozřejmě tady v té rovině, jak o tom mluvíš ty, tak tam samozřejmě ten celek musí fungovat jako celek. Právě, jinak. To je pořád ten celek. Kdybychom se my o ně přestali starat, o ty včely řeknu to jinak, ne kdybychom zmizeli, ale kdybychom se o ně přestali starat úplně, no tak třeba 80 nebo 90% těch včelstev padne, zemře, protože jsou neživotaschopní, protože jsme tady za těch 100 let skutečně v tom genofondu udělali poměrně velký zmatek, že ty včely jsou neživotaschopní bez těch zásahů. No ale z těch 10% by se tady zase rozmnožilo dalších, já nevím, za 1000, 2000, 10 000 let, to je úplně jedno. To jde mnohem rychleji vždycky. Tam je šokující ta rychlost potom, že jo? Regenerační rychlost přírody. Jakmile trochu vyčistíte vodu, tak rychle se tam vracejí ryby, lososy do Vltavy. Jakmile trošku se něčemu uleví,
regenerují ohromně rychle lesy třeba, že jo, po těch orkánech. Najednou se ukazuje, že to má ohromnou sílu, se nějako člověk má tu regenerační schopnost, tu autoregenerační schopnost, tu svoji imunitní schopnost. Má člověk obrovskou, pokud mu dovolíte, aby ji pěstoval, aby ji rozvíjel. Proto ty včely a ty lidi jsou tak blízko v tom tématu, protože tou péčí nekonečnou vlastně oslabujeme pořád ta včelstva. Stejně jako lidi jsou oslabení tou péčí, tou nekonečnou péčí. A proto to téma těch svobodných včel patří do té dnešní doby, do dnešní chvíle na planetě, kde právě ta debata je o tom, jestli zesílit péči, anebo posílit tu imunitu, tu přirozenou imunitu. Jakou cestou se vlastně vydat. A je to stejné u těch včel, a bylo by to, kdyby tady byli lidi, kteří chovají krávy, tak by řekli, že to je úplně stejný. No. Řekli by nám, že to je totéž, to je podobný. A tam je ještě jedna věc, o které jsme mluvili, a ještě možná stojí za to i zmínit, že toto včelstvo je menší. Že vlastně ne, protože... Já jsem to lehce zmínil. No. Vlastně ten konvenční včelař, aby získal... Já nevím, nebudu se ptát, aby to tady nebylo takový jako... To se zeptej. Ale kolik si představujete vlastně, nebo kdo tady má nějaký... vlastně naopak. Vy, co nemáte vůbec žádný pojem o tom, jak to vlastně v tom včelstvu funguje, nebo jenom nějaký takový jako... nějaký vnitřní, tak zkuste říct, kolik si myslíte, že vlastně jakoby to včelstvo toho medu za ten rok, to přirozený, normální včelstvo toho medu za ten rok vytvoří? Nebo kolik tam jakoby toho medu je? Jo, to je strašně zajímavý. Zkuste si někde tipnout. Jako za celý rok? Za celou sezónu. Tohle to myslíš, to klátový včelstvo. To přirozený včelstvo. To přirozený. 100 litrů říkáte? 100 litrů. Jedno včelstvo. 100 litrů. Jež to dobrá. To je hodně odvážný. Ne? To jste nasadila na to, laťku. Na to nedošáhne ani předseda svazu. Teď si všichni čeští včelaři vedle vás připadají jako žabaři. Zkuste někdo jako takovou... 2 litry, výborně. Takhle, no, je to vlastně, teď jsem zazněl dva extrémy na jednu i na druhou stranu. Je to tak, že to včelstvo přirozeně vytvoří něco mezi třeba, já nevím, nějakýma 10 až 30 kilama toho medu a ono spotřebuje za tu zimu mezi 10 a třeba 15 nebo 17 kg toho medu spotřebuje to včelstvo za zimu. Podle toho prostě, jakých je podmínkách, jak je dlouhá zima, to si dovedete představit. No a teďko ty včelaři potřebují ale víc. Samozřejmě 100 kg to by byla jako meta. To by bylo solidní. To bylo už hodně podojený včelstvo. A oni, aby toho dosáhli, tak samozřejmě každá ta včelička přinese nějakou tu kapičku toho medu a čím víc těch včel je, tak logicky prostě jako přinesou toho medu víc. No a proto oni už vlastně hned z kraje sezóny začnou jim tam dávat ty nástavky s tím loňským dílem, kterýmu se říká souše, protože to je suchý, aby ta karma toho co nejrychleji nakladla, aby už v té první snůžce hned na začátku té sezóny, prostě na konci dubna, na začátku května, fakt to včelstvo jako lítalo, jo, aby to tam zučelo. Žádný prostě jako pomalej rozjezd neexistuje. Je potřeba, aby se to vydojilo, aby už v květnu mohli vytáčet ten květový med. Jo, já zase teďko hraju tu hru. A taky se brání se rojení třeba. Jo, zabraňuje se rojení. No, to je další věc. No a teďko všechny tyhle ty věci oni dělají, to znamená, že uprostřed té sezony oni mají to včelstvo, jak jsem říkal, naprosto nepřirozeně obrovský. A samozřejmě s tím se tam množí obrovské množství toho kleštíka, obrovské množství jiných různých chorob, který oni potom obrovským množstvím té chemie na konci sezony musí obrovsky odporně vyřešit. Jo? Kdežto to přirozené včelstvo je podstatně menší. Ono začíná na konci té sezóny, to znamená v půlce srpna, je poměrně ještě veliký, ale jak se jakoby dokousává toho medu a přes tu zimu se tak jako samozřejmě nějaký ty včely pomřou a to včelstvo je prostě maličkatý, je takový roztomilý, je takový klidný a to, co, já nevím, jestli to znáte z těch na lukách to stojí, že jo, takový ty, já tomu říkám ty paneláky, že jo, včelařský, tak oni těch nástavků tam mají třeba 5 nebo 6 uprostřed té sezóny, jo. A ta kubatura nebo ten objem toho jejich úlu je třeba
troj až čtyřnásobný než to, v čem žijou včely jakoby na mojí zahradě, jo? Nebo jak jsou ty velký taky ty úly, který já vyrábím. A je zvláštní, že když já nasypu do klátu ten roj, který někde chytím, to vám ukážu potom na fotce, tak ono jim to většinou stačí, tenhle ten. Oni nestihnou postavit víc za tu sezónu, než je tenhle ten klát. A na jaře já jim to vyříznu a oni zase staví znova. Takže tohle je jakoby jejich poměrně přirozená. Jo, protože včelaři, co jsou zvyklí na ty obrovský paneláky s těma 6 nástavkama, tak když vidějí ty moje úly, tak oni ani neví, že to jsou úly. Jo, protože oni pro nějaká chovná taková. To je asi rojáček, nebo co to je? Jo, rojáček, to je takový maličkatý úl, do kterého oni jenom chytají ten roj. A takže pro ně to pod rozlišovací schopnost. Oni to vůbec nepovažují za včelaření, tohle, ono to taky není. Vašek Smolík proto má skvělej, vymyslel nový termín, protože jsme se furt tak jako s těma včelařema potkávali v těch nesmyslných debatách, kdy, jak to tak bejvá, prostě jako nešlo o to, aby jsme se vzájemně poučili, ale aby jsme se vzájemně přesvědčili o tom, o té svojí pravdě, že jo, takový ty úplně nesmyslný jako zbytečnosti. No a on říkal, nejlepší je se úplně odstřihnout a přestal tomu říkat včelaření a říkal tomu říkat opilaření. Takže člověk, který chová včely jako opilař, tak tomu jde o to, aby měl opílený sad a květiny. No a když mu na jaře zbyde nějaký med, tak to je jenom takový jako bonus. To je takový jako navíc, takový příjemňoučký. Takže blázen. Blázen. Já když už jsem o tom mluvil, můžem teda zapnout ten projektor? Že bychom se podívali na nějaké fotečky. Tak, teď se podíváme na fotky, abyste trošku si to představovali. Já vám k tomu taky něco řeknu, abyste si to představili. A pak se můžete zeptat samozřejmě. No a co, kdokoliv se bude chtít zeptat, tak se samozřejmě ptejte. Teď už slyším zvuk hučícího reaktoru, tedy toho projektoru, promiňte, mě se pletou ta slova. A můžeme víc jako vidět. A i víc slyšet teď. To je výhoda. Ačkoliv nic nevidíme a nic neslyšíme. Ale tu možnost máme. Teď jde o tu fantazii. Teď pozor, jestli to ještě není problém tady? Co? Ty máš vypnutý, ty jsi se odpojil nebo... No, on se asi sám, on je takovej trošku zpomalý, nebo to hodně starý. On měl nějaký divný sen na dnešek, že jsme to dovysílali jenom do půlky a pak to nějak nešlo dál. Ne, mně se zdálo, že jste uprostřed... Ale počkej, tohle je tvůj seminář truhlářství. Já tam mám spousta, počkej, já se musím vrátit zpátky. Ne, neříkej, ne. Že tohle jsou včely. Ne. To ti nikdo neuvěří, tady jsou. A tady to vidíme, jenom na té loučce. Tohle je úl, který, to není klád, to jste poznali, to je prostě jako v podstatě, to vychází z konvenčního úlu, to je úl, ve kterém včelaří Vašek Smolík, tomu se říká dřevěný paket, a to je nejmenší úl, který vůbec vlastně jakoby může existovat. Počkejte, on je to tam nějak dlouho, já trošku snížím tu časovou dotaci té jednotlivé fotky. Tak a tohle to je klátovej úl. Tak, a tady vidíte to dílo. Tady vidíte to dílo. Ukaž dílo. To dílo je vidět, to je tohle není dílo, to je přetrh dílo. Co to děláš? Ty jsi snížil časovou dotaci. Dotaci a hned se to... Chápete, místo těch rámečků oni dělají vždycky oblouky. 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 Vždycky dělají oblouky, kruhy. Prostě žádné rámečky, žádné pravé úhly. Tak tady to... Tady to vidíte, jak to vypadá, tohle je fotka z nějakého semináře včelařského, co já pořádám, jak to vypadá, když se vyndá ta loučka, takzvaná s tím přirozeným dílem ven. A tohle ten úl, to je, jak jsem o tom mluvil, to je ta otočná košnice, což byl ten první úl, vlastně, který Václav Smolík jakoby vymyslel. Tady stojíme u klátového úlu, vidíte, jak je maličkatej, jo? Ty klasický, nebo konvenční úly, ty prostě jsou vysoký jako člověk, že jo, a mají průměr 50 nebo 50 na 50, třeba je to prostě taková obrovská věc. Tady je zase něco... Otázku jednu. Ano. Vy jste říkal vlastně jakoby, že ve velikosti toho plátu, jestli jim to stačí, nebo že jim to stačí tak akorát, vlastně jako když tam dělají no. A není to náhodou tím, že oni třeba taky jako si řeknou, hele, tady už nemáme jako prostor, už jako brzdíme, nebo... No takhle, je to samozřejmě možný, že to takhle je, jenomže jak jsem mluvil o té přímé úměře, té velikosti toho včelstva a těch chorob v tom úlu, tak jakoby mým cílem osobním je udržet včelstvo co nejmenší, z mýho pohledu co nejzdravější. Jo? Takže když se mi do toho klátu nevejdou, tak oni se zpravidla vyrojejí.
což je pro mě to, jak tady říkal Jarda, jo, je potřeba ještě tady zmínit jeden takový strašně srandovní termín, který se skloňuje během včelařské sezony, a to je protirojová opatření. Jo. To je až úplně neuvěřitelná věc, že to jako kdybyste se prostě jako rozhodli, že jako kdybych se já s manželkou rozhodl, že se prostě rozmnožíme, jo, a teď prostě jako si zapálíme svíčky, prostě jako půjdeme spolu do ložnice, že jo, a v tu chvíli se otevře ta střecha, přijde tam někdo v obrovským takovým divným prostě munduru a řekne ne, a oddělí nás prostě jako od sebe takhle jako do jiných pokojů. Pokud a řekne, možno těsně před vyvrcholením. Těsně před vyvrcholením. A dost. Užili jste si, dobrý, ale tohle už ne. Tohle to už ne. A další, když už se bavím, u těchto těch absurditách, které mě teda přijdou absurdní, ale samozřejmě prostě jako se na mě sesypou prostě jako neuvěřitelný hejty ze všech možných včelařů. A další prostě podle mě zločin je takzvaná mateří mřížka. Oni ty včelaři, aby mohli v těch vrchních nástavcích, kterým říkají medníky, jo, už pomalu začíná nám to docházet, o co tady jde. Tak aby jim tam ta mrcha královna nelezla. A nekladla. Nekladla jim tam to do toho. Neskazila med. Neskazila med těma prostě těma larvičkama, aby se tam nelíhly včely. Tak tam dávají mateří mřížku, aby v těch vrchních nástavcích, kterým říkají medníky, který potom slavnostně prostě na konci května nebo v červnu nebo v červenci, kdy chtějí vytáčet, odnesou a vytočí ten med z toho v tom medometu, tak aby jim tam do toho nelezla, tak se tam dává mateří mřížka, protože královna je větší než dělnice, tak ona neproleze tou mřížkou nahoru. Chápete, dělnice proleze. Ale královna ne. Královna ne. A mně to přijde neuvěřitelný. Představte si, že máte království. No, jasně. A teď prostě někdo řekne ne, ale do té komnaty ne. Sem nesmíš, holka. Jo? Nebo pane králi, sem prostě v žádném případě. A tady vidíte, to se mi podařilo minulý týden otevřít klád. A to je, já nevím, jak to působí na vás, jo? Ale já, když to otevřu, tak si připadám jako v ráji prostě, protože tam je takovej, je tam úplně jiný tep v tom úlu. Oni si to staví, jak chtějí. Že vlastně v tom klátu nahoře nejsou ani žádný loučky, jo, to jsou takový ty klacky, jak teď to třeba staví v té košnici, to je takový, vlastně ta košnice otočná, co tam byla na tom předešlý fotce, tak to je úl, který je na takový půli cesty mezi tím konvenčním včelařem a tím úplným punkovým včelařem, tak na půli cesty je ta košnice, kde vlastně ty včely stavějí přirozený divoký dílo v jednoprostorovém úlu, což je důležitá věc. Jednoprostorové já vždycky zmiňuji, že je důležité proto, že oni ty včelaři ještě ty konvenční s těma včelama dělají poměrně velký kejkle během té sezony. Oni různě přeházují ty nástavky ze shora dolů, vždycky přijdu a řeknu, no tak teď by to chtělo takhle, protirojová opatření, ha, teďko čtyřka jde na dvojku a dvojka jde na čtyřku a tak dále. Tohle to vyřezat trubčinu? Vyřezat trubčinu, protože trubec to je škůdce. V podstatě nechápeme vůbec, jak se vůbec dostal trubec do úlu, když tam nic nedělá. Přesně tak. To je omyl přírody a trubec musí ven. Ven. Takže oni trubčinu vyřezávají, dávají to pryč, protože trubec podle jejich názoru pouze žere med. Tak. U toho trubce to je kvůli tomu, že to vlastně ten pleštík se množí jenom na těch trubcích. Pozor, ale tohle je poměrně už pokročilý stádium, o čem mluvíte. Tohle to už je věc, která se řeší třeba posledních 15-20 let, že se ví, že ten pleštík samozřejmě upřednostňuje ten trubčí plást, protože ten trubec se líhne za nejdelší dobu. On je zavíčkovaný takzvaně, než se vykouče ven, ten trubec a vyleze jako dospělec, tak je tam nejdelší dobu. Je to přes 20 dní, kdežto to prostě jako královna je pod 20 dní a ta dělnice je kolem 20 dní. A tím, že tam je ten trubec nejdýl, tak ten kleštík ho upřednostňuje, protože on dokáže, že jenom abyste to pochopili, ten kleštík je na té včele a ve chvíli, ona se dostane do blízkosti toho otevřeného, zakladeného dílka, jo, což je tadyhle vidět krásně, tohle je plodová část toho plástu, tady jsou zavíčkované dělnice, ty se za nějakých třeba 3-4 dny vylíhnou. Jo, tadyhle pod tím je koupejhle vidět kus trubčiny a tadyhle někde dole, nebo tadyhle v těch místech, kde není ten med, tohle to je med. Tak tadyhle někde dole bylo vidět, ale to bych to musel zvětšit a vyfotit nějakým prostě skvělým foťákem, ještě lepším než mám. Tak tam by byly vidět právě ty zakladené larvičky v té bunice. No a ten kleštík, když se tam dostane, tak zaleze do té buňky a on se tam během toho reprodukčního cyklu rozmnoží a vyleze jich ještě víc. Ono tam zaleze jeden a když ta včela se vylíhne, tak oni vylezou čtyři.
Jo, a jde to exponenciální řadou v tom úlu. To si dovedete představit. To znamená, si představte, že ten úl je šestkrát větší než tohleto, kolik se těch kleštíků v tom konvenčním úlu vytvoří nebo narodí za tu sezónu a o kolik míň se jich narodí v tom přirozeném úlu, když to ty včely musí celý postavit sami a je ten cyklus daleko celý pomalejší. No a o čem jsem to? Vyřezaná trubčina. Takže protirojová opatření. Takže a ty trubci oni je vyřezávají jednak z toho důvodu, že je nejvíc napadený ten trubčí plást, jako samozřejmě, ale ty úplně takový ty starý včelaři, tak ty to samozřejmě ještě dělali, protože jim prostě žere med. Dneska se ví, četl jsem zajímavou knihu od takového včelího vědce, jmenuje se pan Nimsa, teďka nevím jméno, ale to je jedno, a napsal knihu Přirozený život včel a člověk, nečtěte to, ale je tam zajímavá informace, že on zkoušel, si připravil úl den dopředu a jakoby vlezl rychle do toho takzvaného plodové části toho úlu, kde je čerstvě zakladaný ten plod, a on si to připravil tak, aby strašně rychle ten čerstvě zaplavený plod vytáhl, aby zjistil, co se tam vlastně na tom plodovém plástu děje. Takže on byl schopný to otevřít prostě a vyndat třeba do 3 vteřin, aby to zjistil, a zjistil, že vlastně ten čerstvě zakladaný plod, že jsou tam jenom trubci. A na základě tady toho zjištění, oni už to dneska i samozřejmě vědí, jako i na základě jiných zjištění, že oni už to dneska mají ty kamery a tak dále, že v podstatě ten ještě nevylíhnutý plod zahřívá z 90% trubci, takže oni tam mají několik dalších funkcí, o kterých ještě nevíme ani, co v tom úlu všecko dělají, ale protože žerou med a nenosej ho, tak jsou pro nás nepatřiční. Jo, trubci. Jinak prostě samozřejmě oni tam dělají, kromě toho zahřívání, tam dělají spousta ještě dalších věcí a hlavně to včelstvo se dostane do rovnováhy zase. Je to stejné, jako když to včelstvo přijde o matku, tak když přijde o trubce, tak se začne chovat nějakým způsobem divně, protože není to celek, něco tam chybí, no tak si to začne nahrazovat nějakým jiným způsobem. A to je samozřejmě nepřirozený. Ten klád, na něm vlastně není co, tak je to prostě jako sfošen, vyrobený strom. Takže vlastně jakoby já si nechám na pile vyrobit ze stromu fošny a pak z toho zase vyrábím strom, je to takový trošku srandovní. Ale protože velký dutý stromy, kromě teda teďko tý kůrovcový kalamity moc nejsou a je s tím trošku problém s tím materiálem, tak to vlastně dělám tímhletím způsobem. A to je vlastně první klád, který já jsem začal vyrábět, byl tenhle ten hranatej. Jeho čtverhranej, jakoby z hlediska půdorysu je prostě čtverhranej. Jeho velikou výhodou, to, co vlastně dnešní úly se nedělají, že se hodně šetří samozřejmě i na materiálu a narazuje se to různýma jinýma polystyrenovýma náhražkama, tak on je z velmi tlustého materiálu, to dělám prostě z 5 cm tlustých fošen a vycházím z jednoho vědce, který se jmenuje Tom Seely, je to Američan, ale co já vím, tak on včelaří na svém vlastním ostrově. Hmm. Má tím pádem poměrně nespornou výhodu oproti nám všem, že se mu do toho prostě jakoby ten jiný genofond a všechny jiný zvyklosti nebo jiný včely do toho moc nemontujou. No a ten vyskoumal několik zajímavých věcí, které vlastně se vracej k té naprosté přirozenosti, ale zvláštní, že lidská bytost funguje tak, že dokud nám to neřekne nějaký vědec, tak nás to nenapadne. Ta úplně obyčejná věc. Kojení třeba je dobré. Ty se směješ, ale teď to si pan profesor Švejnar vyčítal do smrti, že on propagoval to mlíko umělý, sunar, a že on ve svým mládí řekl těm maminkám, že sunar je výživnější než to mlíko. On tomu věřil tehdy. A pak k stáru se za to pořád omlouval. Pořád říkal, že tohle to jako by byla neodpustitelná chyba, který se dopustil. Jo, tak než zjistili, že to kojení je teda lepší než ten sunár. Vědecky teda. To dítě to pozná celkem, ale... Poměrně už se to souvisí s tím medem. Ještě donedávna poměrně velká část včelařů, když jste jim řekli, že budete zimovat, takzvaně zimovat včely na medu, to znamená, že jim necháte med na zimu, tak oni řekli, omřou. To nejde. Včely neumí přežít zimu na medu. No. A je to stejný jako s tím sunarem, to je prostě úplně stejný princip, ty lidi tomu skutečně jako věřili, jo? No. A ten Tom Seely zjistil během toho svého zkoumání několik zajímavých věcí, jak jsem říkal, které jakoby odpovídají té přirozenosti, že jednak je poměrně jakoby přímo úměrný, jak tlustá je ta stěna toho úlu,
oproti tomu, jak to včelstvo tam udrží prostě všechny ty svoje pachy, které oni nutně potřebují, jak jsou schopní komunikovat. Třeba je hrozně zajímavý, že včely komunikují samozřejmě vibracema, jak jinak, že oni se opřou těma předníma nožičkama o ten plást a těma zadníma začnou dupat a něco to znamená, my nevíme pořádně co, ale něco to znamená. No a když ten plást je v tom rámečku a není přistavěný k těm stěnám toho úlu, tak se to dozví jenom ty včely na tom jednom rámečku. Když je to přirozený úl prostě jako prostavený celý komplet, jak se samozřejmě ta vibrace nese celým tím úlem, takže i ta komunikace pro ně je snadnější, když jsou v přirozeném prostředí. A to je jedna věc, kterou vyskoumal, druhá věc, kterou vyskoumal, že vlastně čím menší včelstvo, tím zdravější, jo. A další věc, kterou vyskoumal, je, že ty úly nemůžou být naskládaný vedle sebe. No a to by přece člověka napadlo, když se podívá na přírodu, že úplně si představuju ten prales, ve kterém žili ty včely, jak je tam jeden ten tlustý strom vedle druhýho a teď jsou prostě vedle sebe ty. Jeden dravec vedle druhýho. Jo, ano, přesně. Jeden jezevec vedle druhýho. Jo, a on píše, že minimálně 50 metrů tam píše jako v tom svém pojednání, že by ty úly měly být od sebe, protože oni samozřejmě, to je dokázané, když prostě vidíte takový ty maringotkový úly, kde těch včelstev je ve dvou patrech, že jo, třeba 30 na jednom místě. Oni tu svoji GPSku, kterou oni se řídí, je poměrně přesná, ale ne přesná na 30 cm, to zase ne. Takže oni zjistili, že třeba 40% včel zalétává do jiného úlu. No ale oni je tam ty včely, co hlídají to česno, oni je tam pustí, protože oni jsou plní toho medu, tak proč by je nepustili, že jo? Takže jakoby tomu včelařovi je to jedno, do kterého úlu ona to nanese, on to stejně všechno vytočí v tom medometu, ale je to problém z hlediska přenášení těch chorob, protože oni jak zalétávají, tak se prostě, jo. A já, když jsem tohleto se ještě nevěděl a včelařil jsem dříve a měl jsem taky, protože jsem zblblej, že jo, byl, že to staví vedle sebe, ne, logicky. Tak jsem měl je taky... Je to pohodlnější, no, jasně, to po ruce, no tak to... Jde člověk jenom na jedno místo v té zahradě. Přesně, ne? Tak, včelař to má lepší, ne. A taky jsem... Nebude chodit 50 metrů, rozumnej včelař, mezi jednotlivýma úlama. Dá si to k sobě na půl metru, ne? A raz a už jedu. A mám to v ruce, ne? Mám to v ruce a jedu. A už mám dýmák a můžu dýmat. Perfektní. Myslím, že mi to vyjasne, než tam dojdu. A taky jsem měl ty košnice, takhle měl jsem jich tenkrát 10, což je taky nesmysl, ale to už taky dneska vím. No a měl jsem je takhle vedle sebe, ten metr od sebe, že jo. No a to byl ten rok, co jsem vám vyprávil, že se mi stalo právě ten kolaps těch včelstev. No a bylo zajímavý pozorovat, že skolabovalo mi to prostřední, pak ty dvě vedle, no protože oni ty nemocný včely prostě jako se sebrali a šli vedle, že jo, kde to bylo ještě docela dobrý. Zanesli to tam a za to tam to skolabovalo takhle, takže prostě jakoby během listopadu... No tak jsi to vyzkoušel. Vyzkoušel. Tak. Mám to vyzkoušení. Během listopadu zmizelo prostě 10 včelstev, jo. A velice smutný, já jsem se tenkrát říkal, že už se do toho nikdy v životě nepustím, jenomže je to takový zvláštní princip, když člověk ty včely začne s nima žít, nezačne je mít, ale začne s nima žít, tak najednou zjistíte, že bez nich nemůžete být. Nebo aspoň já to takhle mám podle své zkušenosti, že na jaře jsem si říkal ne a už prostě strašný práce, budu jenom vyrábět ty úly a už to nechci, prostě je to náročný, pak z toho je člověk prostě jako smutný, že mu to umřelo a tak dále. No a teď chodím prostě v květnu na té zahradě a něco mi tam chybělo. A hned týden na to jsem volal známýmu za kopcem včelařovi a říkám mu, musím od tebe koupit aspoň dvě včelstva, já prostě to nevydržím. Takže to je taky princip, na který se připravte, kdybyste se do toho chtěli někdy pustit, že pak už nebude jinak, už není cesty zpět, včely vás pohltí, včely vás, oni si vás natáhnou k sobě a budou s vámi chtít bejt. Včely vás zakladou. Takhle to vypadá zblízka. A tady se podívejte zblízka, jak další naprosto neuvěřitelná věc, ve který celý svět žije, že když se podíváte třeba na stránky včelařů nebo na design včelařského časopisu nebo na ty sklenice toho medu, tak všude se kreslí ty šestihrany. Podívejte se na to, je to kulatý. Ten šestihran vytváří pouze to spojení těch kulatých buněk. Ty buňky nejsou kulatý. Jo, mně to přijde fascinující. Buňky jsou kulatý. Teda buňky jsou, pardon. Včela staví prostě kruhy, který spojuje a ono to vypadá jako by šestihran, ale vůbec to ne, jo, takže ty šestihrany, to mně to přijde hrozně srandovní, že vlastně. Vždycky se to rozvíte. Víte, jak se pohybují spermie? Jak dělají bičíkem? Víte to? Ne. To spirálem. No, vy už to víte. No ne, tak jsme se učili ve škole, že dělají takhle, že jo. Jo, jo. No oni to nedělají. Prosím? No tak nás to... No jasně, je to takový pěkně, na tom takhle. Počteš to. Paní, počkej, tady paní se dozví o spermii. Nás to tak učili, ale oni se takhle točí do kolečka logicky. Logicky a tím pádem
ten ocásek dělá tenhle pohyb. Akorát, že ze zhora to vypadá takhle, že jo? Ono to tak vypadá, jako tady to vypadá jako šestihraný, ale jsou to kroužky. Tak takhle to vypadalo, že takhle mrskají. Velmi, to by bylo tak neekonomický pro tu spermii, aby takhle se tam jako mlela, aby se tím jako někam dostala vůbec. Proto nebylo divu, že nedoleze pak třeba. Ale tak to je podobné. Oni se točí samozřejmě. Ale tak ono je to podobný úplně se vším, jo? Když si představíte, já jsem tohle viděl nádhernou animaci a taky mi to věřte, jsem si říkal, no to je jasný přece. Jak je to s tou naší galaxií, že jo? Když si představíte, že ona letí, tak ona v podstatě taky dělá spirálu. Jasně. Jo? A já tím, že vlastně mým hlavním oborem je ta tradiční truhlařina, tak je zajímavý si uvědomit to, že ten strom roste do spirály. Ano, všecko roste do spirály. Díky tomu drží. On se sám sebe utahuje, ten strom, jo. Když postavíte jakýkoliv železobetonový sloup, který bude zatížený nahoře tou obrovskou korunou, tak se vždycky v tom stromu, v tom větru zlomí. Vždycky. Jenom ten strom, protože rostl do spirály, tak se nezlomí. Protože on se sám sebe utahuje při tom namáhání, při tom nahýbání. Samozřejmě, když je nemocný, tak se zlomí, nebo když je prostě špatně rostlý a tak dále. Ale většina těch stromů přežívá vlastně jakoby ten proud toho vzduchu neuvěřitelným způsobem. A taky roste do spirály. Většina jich je zajímavý je, že většina jich je pravotočivých, málo jich je levotočivých. My to poznáme, když ručně tesáme trámy nebo když hoblujeme ručně, tak je to znát. U té mašiny je to jedno, že jo, tam to veme. A tam člověk nepozná o tom materiálu nic, jo. Proto já vlastně jako dělám všecko rukama, protože, nebo takhle, aby to nevypadalo, že nemám v dílně vůbec žádný mašiny, není to tak, protože bych to asi ekonomicky, i když možná to, na to přijde, takže taky tam mám prostě stroje, které mi jako trošku pomáhají, ale vlastně většinu těch jemných prací a všechny ty povrchy dělám jako ručníma hoblíkama a dlátama a pilkama, protože já se chci něco dozvědět o tom materiálu, to byla moje první domněnka a pak jsem zjistil po letech, že se nedozvídám něco o tom materiálu a sám o sobě a to je na tom úplně nejlepší. Že vlastně, proto já když mám třeba včelařský nebo truhlářský seminář nebo truhlářský workshop, tak těm lidem neříkám jako snažte se něco dozvědět o tom materiálu, protože snažte se přes ten materiál něco dozvědět o sobě a to je vlastně jakoby to je vlastně myšlenka, ke které já jsem dospěl po letech, že vůbec nejde o ten výrobek, vůbec nejde o ty včely, vůbec nejde nic, o nic z toho, protože to je všecko nějakým způsobem trošku jakoby mimo nás, dokud nepochopíme, že jde o nás, že jde o to kultivaci toho člověka, přes ty včely, přes ten materiál, přes ten hoblík, přes to dláto, přes tohleto všecko se člověk může jakoby kultivovat při tom hoblování. Je to fascinující věc, já někdo z vás někdy hobloval ručně hoblíkem, jo. Ale když máte hoblík, který funguje, je nabroušený a opravdu z něj lítají takový ty hoblinky, jo. Pro mě už je to denní chleba, takže já to jako, ale lidi, kteří mi přijdou do dílny, tak vždycky vyvalí oči a říkají, no to je neuvěřitelné. To znají akorát, buď to z pohádek, že jo, anebo z nějakých videí. Jo, ono to z toho vylítne ta hoblina, že jo, a je to fascinující a je to skutečně ten, když člověk samozřejmě si u toho nepustí rádio Blaník, jo. Ale v tom tichu a v tom, s tím hoblíkem v ruce, s tím nabroušeným ručně kovaným železem, to skutečně se to blíží meditaci, při které se člověk něco sám o sobě dozví. Většinou to nebývá třeba úplně příjemný. Jo, ale je to každopádně velmi zajímavá cesta. Ty mluvíš z druhé strany o něčem, o čem já jsem dneska telefonoval, jsme si volali s panem Markem Jelínkem, to je ten, co dělá ty hovory ze země, jestli víte, z té maringotky, jak leží na zemi, on s tím hostem a povídají, tak jsme si něco telefonovali a během toho povídání on říkal, no a co teda dělat? Ale? A já jsem použil myšlenku starých mistrů a říkal jsem, je to úplně jedno, co děláte, podstatné je, v jakém rozpoložení to děláte. Podstatný je stav vědomí. A pak, když jsme v tom naladěném, vyladěném stavu vědomí, tak je potom lhostejné, jakou činnost zrovna konáme, protože to je vždycky v pořádku. V případě, že tu činnost člověk dělá, ale vědomě. No to teď o tom mluvím. Když seš v tom rozpoložení toho vědomí, když seš tam jako součást celku a jdeš za tou intuicí, tak pak někdo prostě dělá to, že hobluje, někdo píše články klidně, proč by ne? Nebo knihy, nebo maluje obrazy. Ale jde o to rozpoložení. Jde o ten stav. A proto se mi líbí, jak o tom mluvíš, že nejde o ten výsledek, jako o to, ale o ten stav, o ten akt, o to konání, který se tam děje a je obousměrný. Že? No je to obousměrný a ještě nejzajímavější na tom je, že to jde. Já když jsem byl prostě jako učení ve škole, že jo, na učňáku, tak jsem
už tenkrát pozoroval, že mě vlastně jako daleko víc baví ty hoblíky než ta formátovací pila. No a úplně si pamatuju tenkrát, jeden mistr říkal, ručním truhlářům odzvonilo. Všecko vezme do ruky IKEA, rozumíš, prostě jako velký fabriky a to vůbec, on v podstatě nám řekl, vůbec se tady nesnažte. To je úplně na hovno, co tady děláte. Vy tady sice jste v té škole, ale vlastně já nevím proč. Ano. Jo? Jste odumřelej druh. Konec. A teď na moje spolužáky to zapůsobilo, nevím jak, ale každopádně já jsem šel tenkrát domů, jel jsem tím autobusem a říkal jsem si, no to přece nemohl myslet vážně. Jako, to je zvláštní, že jo. A teď jsem se už tenkrát tak trošku jakoby rozhodl, že se budu snažit jakoby chodit jinudy, aby ta moje cesta, že prostě povede jinudy, a definitivně mě o tom přesvědčilo, jak se tak jako jezdí z těch škol na ty, jak se tomu říká, exkurze. Jo, tak to je zvláštní, že oni nás brali na ty exkurze do těch obřích fabrik. Oni nás nevzali k nějakému třeba restaurátorovi, který prostě jako opravuje tady třeba, já nevím, Lichtensteinský palác, nebo nějakému řezbářovi, který prostě jako umí, rozumí se s tím materiálem. Ne, oni nás dali do výroby, kde vyráběli popilníky do Audin. A teď tam stáli ty lidi prostě u toho pásu. Všichni měli ty sluchátka, v těch sluchátkách ještě jedny sluchátka, kde si pouštěli nějakou hudbu, a stali u té leštičky a leštili ty popelníky a dával to na ty plata vedle sebe, a vedle něj byl chlap, který to kontroloval, a ty chybný kusy mu vracal zase zpátky doleva, takže on nevěděl, jestli už ho držel v ruce ten popelník nebo ne, prostě celý den jel. A já jsem na něj koukal a říkal jsem si, no tak takhle ne. Takhle skončit nikdy v životě nechci. I když myslím, že i to se dá dělat vědomě a člověk v tom jakoby může meditovat, ale nevím, ten kravál, já jsem velký odpůrce toho kraválu. No a on říkal, že to nejde. A dneska, když jsem začínal jakoby dělat to úplně ruční práci, začalo to tím, že mě inspiroval takovej jeho český truhlář, který se jmenuje Miloš Kodídek, ten to dělá podobně taky. A u něj na stránkách jsem viděl, že on dělá okna ručně. A mě první, co napadlo, jsem říkal, to nejde. Dneska je takhle, dělám takhle. Jo, protože to bylo pro mě takovej šok, že jsem si říkal, no to je neuvěřitelný, jak ten člověk může jako přežít. Jo? Když okolo to sekají. Když to okolo sekají, prostě tohle. A dneska prostě nebudete mi věřit, ale fakt to žiju, že prostě ty úly hopluju a ty okna dělám prostě ručně. A samozřejmě prostě to má všechny takový ty atributy té ruční práce, to znamená, že jsou tam ty vytrhance, je to občas nepřesný, trošku někde křivý, ale je to přesně to, co člověk potom na tom výrobku jako neví, proč se mu to líbí. Jo? Já jsem se jeden čas živil restaurováním nábytku asi 10 let pro jednoho starožitníka a pro mě bylo naprosto skvělá škola řemeslná to, že jsem mohl ty starý mistry, který ten nábytek rozebírali, tak jim vlastně číst pod rukama tím, že jsem ho rozebíral a dával zase dohromady. A tím jsem se učil vlastně jakoby tu konstrukci, jak to má fungovat a jak se to má dělat. A já jsem jednou rozebral takový ten klasický 19-kový stůl s těma soustruženýma nožičkama. Sundal jsem ty nohy, protože to bylo celý rozklížené, musel jsem to sklížet. A takhle jsem si je naskládal vedle sebe na ten pong. A ty jsem se koukal jako blázen, že oni ty volutky, každá byla jinak, ale ne jinak o milimetr. Ona byla každá ta volutka třeba o 3 cm jinde. Ale jak si dáš metr od sebe ty nohy, tak to najednou začne působit, ani tě to nenapadne, že ta každá noha je jiná, ale působí to takovým jako milým, takovým živým dojmem. Jo, když to člověk prostě prochází to těma domama s tím nábytkem, tak si říká, proč je to hnusný. Jo, proč to nemá žádnýho ducha. A já jsem přesvědčený o tom, že ten materiál, ten dřevěnej zejména, do jiného nevidím, ale kameníci by možná prostě říkali to sami, jako vědomí kameníci, že já mám zkušenost, že ten dřevěný materiál je strašně senzitivní, že je schopnej tu energii, kterou nasál, to je trošku strašně zajímavý ještě. Zajímavý, že si představte, jak ten strom vlastně roste. Ne, já jsem si vzpomněl, když jsme tam seděli a Ondra říkal, a jak teda si budeme povídat? Tak pojď. Je zajímavý, jak si představit si tu bytost. Jo? Jednak většinou ty stromy přesahují ten náš tady život. Já třeba se koukám na tu naši lípu, kterou dneska jsme se s Karolínou jsme ráno pili kafe a koukali jsme na něj. Říkám, to je neuvěřitelný. Ona se narodila daleko předtím, než jsme se narodili my. A nejspíš zemře daleko potom, co my umřeme. Jako ona je tam doma, my jsme tam u ní na návštěvě. Ano. Jo? Je to takový ten klasický strom uprostřed toho dvora. Jo? My máme 300 let starou roubenku, jsme pořídili, tam bydlíme. Samozřejmě je to v severních Čechách, v Sudetech, jakoby po Němcích. Jo, takže tam prostě jakoby se snažíme žít nějak, protože navázat tam na něco, co už tam není, je poměrně těžký. Ale oni se trošku snažíme. No a koukám na tu lípu, ale teď je fascinující si představit, jak ten strom roste, že on je ve třech jakoby dimenzích on žije. Jo, my jako lidi, v případě, že nechozíme bosy, tak se moc nespojíme s tou spodní, jakoby s tou zemitou dimenzí, chodíme jenom v té nadzemní. Jo, tam žijeme.
A ten strom prostě jakoby tahá tu energii z těch poměrně dost hluboký týhletý dimenze, pak žije prostě jakoby v té naší, no ale dejchá tou vzdušnou, jakoby tam, kam nikdo z nás nedošáhne. To je přece jednak nabírá to světlo. Nabírá to světlo, jo, to je přece naprosto fascinující, že jo. Nikdo, jo. Teď z toho on je vytvořen. Je to, a teď si představte, že tenhle ten strom je prostě jako třeba v nějakém správném období, ne jako prasa, takže ho porazíme v červenci, když je prostě uprostřed života, ale poražme ho někdy, když spí, že jo, prostě jako v tom v zimě od konce listopadu třeba do začátku dubna, nebo to je vše pozdě, příště do konce února, poražme ho prostě jako vědomím, že porážíme nějakou bytost, no a teďko to všecko se ten strom natáhl z té půdy a ze všech těch sfér, no tak se mi dostane na ten pong. Jo. A teď samozřejmě ono to má takový ty nepříjemné vlastnosti, že jo, ten strom, ono se to jako kroutí dřevo, ono se to sesychá, ono to bobtná, teď to lidi nemají rádi a vyřešili to tím, že ho rozemleli na ty úplně malinkatý kousky a udělali z toho tu dřevotřísku. Protože si nevěděl, no to je blbý, že jo, když se ti to kroutí, ne? No jasně. Když se ti dělají spáry v podlaze, tam máš krásný široký prkna, oni se ti seschnou, ti tam spadne mince, no to je... Nebo Lego. Strašný. A nebo to vrže. Vrže, no to je vůbec problém, že jo. No. Takže. Tohle to je fascinující a mě osobně to fascinuje, že se mi dostane ta fošna nebo to prkno nebo cokoliv na ten stůl a snažím se skutečně, mnohdy, zase to nesmíte to vidět úplně romanticky, že bych byl prostě jako v nějakém, když jako normálně u toho prostě nadávám, občas prostě zákazníky štvou, já, oni štvou mě, že jo, a tak dále, ale když mi to jde, tak se snažím jakoby vědomě to opracovávat, to dřevo a tam si myslím, a jak jsem začal, tam si myslím, že nastává ten moment, kdy to dřevo něco dává mně a já zase naopak dávám něco jemu. Můj mistr, který mě učil, měl obrovský štěstí na mistry, že jsem měl několik po sobě a každý mě naučil něco jiného. Jo, a opravdu mě vždycky anděle prostě postavili do cesty v ten správný čas. A tenhle ten chlapík, tak ten vždycky říkal svým zákazníkům, nebo potom našim společným zákazníkům, a říká vždycky, pani, ten nábytek musí mít erotickou povahu. Buď to se ho chcete dotýkat, nebo to stojí za prd. Jo, je to prostě, je to tak a v případě, že to ta věc nemá, tak to opravdu jako nemá ty správný a já mám pocit, že ta strojová výroba právě jako úplně nevede k tomu, že by to mělo tyhle ty konotace, jako ty výrobky ze dřeva. Takže tak, jedem dál. To je jako dobrý úvod, ne? na tu fotku jsem si nemohl odpustit, že to je tak něco krásného. Jak ty včely, představte si, že ona vlastně včela, je to sluneční bytost, jo. To je potřeba si uvědomit v tom rozporu, že ona žije celý život ve tmě. To je úplně neuvěřitelný vlastně. A že to všeru. Všeru. Ale že vlastně jediný světlo, který jí tam proudí, je tím časem nebo tím vletovým otvorem. A mně to přijde fascinující se na to takhle podívat jakoby z té jejich perspektivy, jak oni tam žijou. Prostě to přijde jako úplně neuvěřitelný. Tady rozebírám úl. Tady to vidíte, tady prostě takhle vzniká včelí dílo. Tohle to je úplný začátek, takhle. Ty včely se tam pověsejí, takzvaně začnou řetízkovat, že oni si posílají ten vosk, oni ho tvořejí mezi těma, oni ho jakoby potějí ze sebe, mezi těma jednotlivýma proužkama, co mají na tom zadečku, tak oni ho potějí, vzájemně si ho podávají a ta, co je nejvíc, tak z toho staví ty kulatý buňky, který vypadají jako šestihran, no a postupně to nejdřív vypadá jako srdíčko a pak to samozřejmě zaplní celý ten prostor a postupně to jde dál a dál. Tady je nádherně vidět, tam je krásný, úplně čerstvý, zlatavý med a ta barva toho vosku, vidíte, že přirozeně je úplně bílá. Tohle to takhle vypadá panenský, úplně čistý vosk, který vytvoří včely. Přestože oni vlastně jakoby to slunce zažívají jenom venku, vevnitř opravdu jenom tím průzorem, tak vytvoří něco takhle nádherného, co když potom vytáhnem z toho úlu, tak já se z toho vždycky můžu úplně zbláznit. Takhle to vypadá potom, když prostě už jsou jakoby poměrně rozjetý, jo, že to takhle trčí to dolů a ten úl je toho plnej, vidíte, jak oni jsou nádherně v těch, ono vlastně na to není co říct, to je ta celý tak fascinující, jako. Takovej detail, jo, to je ten detail, jsem tam dal kvůli těm kulatým buňkám, abyste to viděli. To mně přijde jako úplně skvělý. Tohleto je ta otočná košnice z té zadní strany. To je právě výhoda toho úlu, který vymýšlel Vašek Smolík a já vlastně jakoby doteďka v něm, protože mě to docela baví, tak doteďka nějaký včely v něm bydlej, protože je to takový, jako i lidi to hodně chtějí, protože mnoho lidí nemá náladu úplně na ten klád, protože je to
je to náročný, zkrátka dobře. Když já tam potom mám nějaký video, kde je vidět, jak se ten plot z toho musí vyřezávat a jak se nepříjemně pracuje s tím dílem. No samozřejmě je daleko jednodušší to mít v tom rámečku, protože to můžete vyndat, v podstatě si s tím můžou házet ty včelaři, ono se nic nestane. Kdežto tohle to všechno je strašně křehký, to dílo je takový jako křehký a teď jak v tom úlu je teplo, tak se to rádo trhá. No a tenhle ten úl tím, že je jakoby na půli cesty, tak je nějaká fotka ze semináře. Jo, a tady je to vidět, když je to otevřený. Jo, že a to ten úl má tu výhodu. Já jsem mu dal takový přízvisko úl, ze kterého nebolí záda, že všichni včelaři, to je zvláštní, oni si všichni stěžují na záda. Jo, vždycky musí zvednout ten nástavek plný, že a těm nebolí záda, ani nenapadlo, že by ho nemuseli zvedat. Pojďme s těma včelama nemanipulovat. A tenhle ten úl, to je to hodně takovej úl pro děti, protože on se otočí, jak píše Henrik Štork ve své knižce Na česně, nečumte jim do jejich prostě svatyně. Nevyndavejte furt ty věci ven z toho úlu, je to strašně otravuje, když jim to furt rozebírají ty včelaři. Jo? A tenhle ten úl umožní, že se jim tam člověk jako lehce jenom podívá, aniž by celý to dílo rozebíral. Takže on se otočí ten úl, podívám se, zjistím, jestli se mě budou rojit zhruba kdy, jestli je tam zakladeno, zase to zavřu, chápete, odcházím. Tam je střecha. Tam vepředu je střecha, on je otočený, tadyhle adaptační kolíček, že jo, takhle se to otočí a pak když on je v normální poloze, tak se to zase zajistí tady tím kolíčkem a vlastně ty včely neruším, já se na ně jenom tak jako podívám, protože jednak se tam rád dívám, ale nechci jim to rozebírat furt, ale ty včelaři furt prostě, oni, aby se tam podívali dovnitř a je tam ten rámeček kolem dokola toho díla, tak oni, i když to takhle otočí ten nástavek, tak nevidí nic. Oni vidějí ty spodní trámky těch rámečků. Takže aby něco zjistili, co se v tom čelstvu děje, tak to furt musí rozebírat. A to mě strašně trápí, jo, tohleto. Kláty. Tohleto je taková fotka z dílny. Já jsem se rozhodl, že ani jeden klát nebude stejný. No ne jeden, dva teda. Co říkáš? Ani jeden nebude stejný, myslíš, že dva nebudou stejný? Ani dva. Když to je velice, to už je, ani jednou nevstoupíš do téže řeky, já už jsem cítil, že on toho Heraklita teda jako hodně podpořil, nevstoupíš dvakrát do téže řeky, ale dokonce ani jednou nevstoupíš do téže řeky, jo, existuje teda to vyjádření, takže ty chceš, aby ani jeden nebyl stejný, to znamená, že neustále ty úly se mění. Že ani dva nebudou stejný, jsem se rozhodl a tak a daří se mi to, už jich vzniklo poměrně dost a vždycky nějak mně přijde nějaká inspirace, že každý voz zdobím nějak jinak. No a to dostávám se k tomu, všichni říkají, no tak proč to zdobíš, že jo? Ne, co to je za blbost. A já jsem vždycky přitom, ono mi to nešlo nevozdobit. Já to nechtěl zdobit, ale... Já prostě to dlá to samo najednou, jo? Víš, co jsi mi připomněl? Takovou historku, jak mi někdo vyprávěl, jak chlapík si chtěl nechat udělat z dlažebních kostek chodník u baráku, bohatý člověk, a zaplatil nějaký ty dlaždiče. A oni mu tam začali dělat vzory. Nějaký mandaly? Ne, rovnou. Oni si rovnou dělali vzory z barev. A on jim říkal, já nechci vzory. Normálně jednobarevně. A oni, jak bez vzoru? Ty staří machři, jako. A to je ono, jo. Jak bez vzoru? Rovnou ty ruce skládali vzory. Protože bez vzoru, co to bude? Bez toho vzoru. Tak jsi mi to připomněl. Že to nešlo nebo zdobit? No nešlo to. Nešlo to. Já jsem ho prostě měl na těch kozách ten úl a teď prostě se tam člověk vyvrtá to česno, že jo, a to. Nic tam nebylo, nežilo to. Ještě to nežilo. Ještě to nebylo úplně jako to ono. A tak jsem prostě vyvozdobil první, druhý, pátý, každý jinak. A říkal jsem si, no tak to je ono, to je moje cesta. Tudy se chci vydat, prostě, že každý ten úl bude originální. A fantastický je, že lidi si to ode mě objednávají. Jako, že jim to posílám DPDčkem, ty úly, a nikdo neví, co mu přijde. Ale... Jo, že on by třeba rád ten s tou kapličkou, že ho tam úplně vpravo, ale přijde mu tadyhle ten... A ty přímo jako ani neuděláš stejný, kdyby on ten člověk řekl... Ne, v žádném případě. Neudělám. Proč bych to dělal, když mě by to přestalo bavit? Ale mně se to líbí, to jo, je jenom... To je naprosto absurdní, že jo? To je jako kdyby si prostě chtěl, aby prostě dva krystaly byly stejný, že jo? Já to nechci. No, nebo dvě vločky, že jo? No, nebo dvě pilový zrnka. To je nesmysl. Takže takhle to... já jsem k tomu ještě něco chtěl říct. Jo, a furt jsem si říkal... Měl jsem takovou myšlenku a říkal jsem si, já to asi nemůžu říct prostě jako nikomu nahlas. A jediný, kdo si mě s tím se mnou rozuměl, byl Vašek Smolík. Já jsem mu totiž volal a říkám mu, hele, já ty úly zdobím, protože já si myslím, že vlastně to, jak ten úl vypadá, to, jestli je ozdobený, je daleko důležitější, než
ta funkce toho úlu. A on říká, no, to tak je. To rozhodně, hele, teď si kápnul prostě, teď si kápnul úplně božskou. Jo? A já jsem říkal, hele, já už nejsem úplně jako blázen nějaký. Jo? Protože proč vlastně, to jako z toho... Když dělali a právě, že potom, Inkové, hele. Právě a potom jsem slyšel nějaký rozhovor s Jardou někde a on říkal, že pro Indiány to byla prostě první, jakoby nejdůležitější vlastnost výrobku byla, jestli je ozdobený a až potom k čemu slouží. Jestli je krásný. Jestli je krásný. Oni jsou rovnocenní. Všechno, co ten člověk dělá, musí být krásné, musí to být funkční, má to svoji nějakou úlohu konkrétní a musí to být zářič energetický. Proto to nemůže vyrobit stroj nikdy. Jo, to nejde. On to musí udělat těma rukama. A pro ně bylo přirozené, nebo je, samozřejmé, že tyhle ty tři funkce tam vždycky musí být. Takže to je ono. Jo. Takže to, já jsem si říkal, no tak nejsem úplný blázen. I když teda člověk jasně neví. Ale buď si blázen, to je dobrý. Představte si, že když jsme teda přivezli ty dva, každý jiný, jak jste pochopili, devítihrané kláty na Sázavu, tak já jsem tam měl, nejdřív takový nějaký normální úly a pak jsem koupil ty Linhartovy úly, toho pana včelaře Linharta, který zemřel letos ve velmi, bylo mu asi 42 let nebo kolik, málo, jo. A on vymyslel ty solární úly, kde včely léčíte nikoli chemií, ale teplem. A tam jsou teploměry a je tam taková speciální střížka. A mně se to líbilo právě proto, že jsem nechtěl tolik používat tu chemii, tak jsem říkal, to se mi líbí. Zakoupil jsem tyhle ty úly a teď jsem tam jak měl ty včely. A úplně nějak se mi nezdálo, že ty včely mají z toho úplnou radost. Jo. A teďka on přišel tady s těma devítihranýma úlama. Mně tam to jedno včelstvo vlastně zemřelo na jaře, skončilo. Zazimovali včely oboje, měl jsem dvě včelstva, já to mám jenom jako pro radost, takže to mám ne pro nějakou výrobu medu. A ta dvě včelstva zazimovala krásně, ještě v lednu jsem je tam viděl oboje, protože včely, jakmile i v zimě je teplejší den a je slunce, oni létají ven, protože potřebují se zbavit těch nánosů, který tam, když jsou v tom chomáči, tak navzájem tam jako na sebe kálejí, prostě jsou, je to pro ně náročně, potřebují vyletět a na to potřebují sluníčko, slunečný den, tak to oni vyletějí i v zimě, tak jsem je tam viděl lítat, říkám výborně, oba úly jsou, přežili tu zimu, no a pak najednou z jara koukám ticho v jednom úlu, tam to skončilo. Takže jsme vzali ty dva jeho úly, jeden si, že si vezme zeťák s dcerou, který tam nad tou chatou stavějí dům, nebo už ho postavili. A teď jsme říkali, že přesypeme ty včely z toho teda klasického nebo Linhartova solárního nástavkového úlu, že je přesypeme do toho klátu. Jo. A ten devítihraný klát, co si představíte, to má 9 hran. Tam je poměrně úzká štěrbina, že se vyndává jedna ta hrana, je vyndavací, takže je to docela úzký. A Ondra říkal, že přijede mi s ním pomoct, protože já jsem... Takhle vypadá z vrchu? No. Takovýhle má tvar vlastně, je to opravdu jako devítihran a zepředu, ty bláho, no. No tak to si představíme devítihran. Tady je, čověče? No devítihran. Devítihran prostě, no. To si představíme. To si představíme. To si představíte. No a teďka probíhala ta akce, že on říkal, že si přiveze takový jako trichtýř speciální, aby se tam dobře vklouzlo těm včelám. To. Pak zjistil, že ho zapomněl, ale zjistili jsme, že stačí jedna bedinka od vína, která se tak jenom trošku seřízla, že jo, a už to bylo, fungovalo to. A zajímavý bylo... Tenhle ten trichtýř. Takový trichtýř, ale ten si tam takový ten neměl, tam neměl, byl mnohem menší. No a on byl udivený, jak ty včely se tam hrnuly. Oni vůbec neměli tendenci přelítávat do toho starého úlu, jo. Protože možná se nám podařilo, jak jsme říkali, tam dostat matku... Ne, jako včas. Včas. Bylo to štěstí, že oni jdou za tou matkou, že jdou včely za matkou, tak asi jsme ji tam nějak dostali v tom úvodním nějakým, v té várce a ty ostatní už tam šli. Nádherně se tam prostě přemístili jako domů, úplně radostně tam zmizeli a ten druhý úl jsme postavili nahoře, na zahradě a já říkám tomu zeťákovi, no tak si přeji, aby ti přiletěl roj a někdy oni tam můžou i vlíst sami. Jo. A on, jo, to nevím. No a za pár dní mi volá táta ze Sázavy z chaty
a říká, hele, seš tu někde? Tady je roj před chatou na lístce, tak nechceš ho? A já říkám, ten by se hodil Markovi, já tam nejsem, tak jsem volal tomu Zeťákovi, říkám, Máro, zavolej Edovi, to je tam soused, včelař, říkám, ten to umí a prostě si tam sklepněte ten roj. A že jsem volal Ondrovi a říkal jsem, jak je to, to řekni, to je totiž spousta lidí si myslí, že když se včely rojej, že jsou nebezpeční. No, takhle to je poměrně už obecně známý, já si myslím tohle, že včely vlastně nejhodnější jsou, když se rojej. Jo, to jsou takový ty fotky, bývají lidi, kteří se fotí, že jsou celý obalený tím rojem, že jo. A oni skutečně mají úplně jako jiný starosti v tu chvíli. Oni hledají nový domov, vědí, že zima se blíží a že není jako moc času na zbyt. A hlavně jejich zásoby, které mají v sobě, se úží. Jo? Oni, ty včely, když se rozhodnou pro to rojení, jak jsme říkali, my nevíme, jestli se pro to rozhodnou ty dělnice, nebo ta královna, nebo ty trubci, prostě se najednou rozhodnou. Teď záhadným způsobem se rozdělí, naprosto, ale jakoby neuvěřitelně pravdivě a tak jako krásně, že tam je zastoupeno v tom roji úplně všecko, od trubců přes mladušky, jako mladý včely, přes starý včely, ta královna, je tam vlastně úplně všecko, takže oni se v tom úlu rozpočítají, první, druhý vyletějí, druhý tam zůstanou, zpravidla to bývá tak, že vylítne vlastně jakoby stará královna a ta nová se líhne do toho původního úlu a oni vyletějí a mají těsně předtím, ty první, co vylítávají, tak na sebe nasajou med. To je jeden z důvodů, proč včelaři zabraňují rojení, protože v tu chvíli, kdy ten roj odletí, tak oni přišli o 5 kilometrů. Zpravidla to tak bývá, že oni do sebe nasajou těch 5 kilometrů, který mají na prvních pár dní, než najdou dutinu, než začnou stavit a než začnou nosit zase vlastně jakoby novou krmy. A v tu chvíli oni se opravdu zabývají jenom tím, aby to našli, aby se zabydleli, aby to, když jim člověk pomůže nějakým úlem, ještě takhle pěkným a vlastně jednoprostorovým, kde se jim opravdu jako líbí, já mám, teď to není tak, že bych si chtěl nějak jako tady přihřejvat, ale opravdu já mám zkušenost, že když nasypu včely do tohoto klátového úlu, že mi nikdy se nestalo, že by mě odletěli. Všichni včela vždycky říkají, hele, já nasypu prostě jako včely do úlu a oni mi uletějí. Jo, do té bedny, do toho nástavku. A říkám, mně se to nikdy jako u toho klátu nestalo, že prostě, jak je ten prostor nějak pro ně asi zřejmě přirozenější, vysoký a úzký a tak, když to zašpuntuješ. tak vlastně jako vůbec nemusím dělat s nima takový kejkle, protože včelaři to dělají tak, že prostě jako chytějí to do toho rojáčku a dávají to třeba na 2 dny do sklepa ty včely, jo, aby jako tam opravdu se zabydleli, aby potom už neměli jinou možnost, že oni po těch 2 dnech už jsou tak jako a už jim nezbývá nic, než v tom úlu zůstat, jo. Tady z toho úlu mi nikdy jakoby neodletěli vždycky, tady to vidíte, jak to probíhá, tady to jsem si přivezl na zahradu roj v krabici, protože byl někde prostě na větvi, tak jsme ho sklepli do krabice, nasypal jsem ho do toho úlu, zavřel jsem ten úl, postavil a za 2 hodiny už v podstatě úplně normálně lítali, ale nosili, byli úplně jako nádherný. No a oni v tu chvíli opravdu jako řeší jenom to, jak se rychle zabydlet a člověk do nich může hrabat, můžete stát uprostřed toho, užijte si to, kdybyste někdy potkali roj, tak si do nich stoupněte, protože to je opravdu neuvěřitelná energie, skvělý pocit, oni kolem lítají vůbec, když občas bodne, když se třeba blbě zaplete do vlasů, ale protože se lekne ta včela, ale není to ve stavu, jako když jim třeba začnete lézt do úlu, nebo jim prostě jako chcete něco tam dělat, tak oni potom jakoby útočí jako na obranu, tohle to mají vypnutý v tu chvíli a jsou úplně nádherný a ta energie z toho roje je úplně jako, no to, je to vlastně zázrak. Já to vždycky, když mi odlítává roj, tak já vyběhnu ven a teď tam stojím. A nechávám to kolem sebe, takhle plynout, protože to je, že on je dost času, oni vyletnou z toho úlu, to je skvělý, já to nikde nemám ani nafocený, nevím, asi ne, ale ono to vypadá, když vylítávají z toho úlu, jako kdyby ten úl úplně zvracel. To je prostě neuvěřitelný tok včel, to je vodopád včel, který takhle jako vylítá, včelopád. Který vylítávají z toho a teď se dostávají do takové té spirály, prostě vějíře, který oni tam jako točí se kolem toho úlu a pak se to postupně, ono to má v průměru třeba nevím, 25 metrů a postupně se to přemisťuje na nějaké místo, kde si sedne ta královna, ona vypouští nějaký feromony, podle kterých ty včely ostatní poznají, že tam je a oni se k ní, ty včely všechny jako postupně se to z těch 25 metrů zmenšuje až je z toho ten chomáček, který visí na té větvi, ale tu fázi před tím, kdy oni lítají, to si užijte někde, až někdo zase bude někde, pomoc, roj, tak vy, já chci, jo, užijte tam, yeah. To je jako zážitek, to je opravdu jako veliká energie. Takže jsem uklidňoval Zeťáka, že to nebude nebezpečné, tak ono se mu to povedlo, dostat je
do Rojáčku, no a už večer byli právě v tom úle, takže takhle přiletěli, Roj přiletěl. A jenom abyste měli představu, jo, tak tohle ta fotka, jak tam nasypávám ten Roj, tohleto, bylo někdy na konci května. A ten samý klád je tohleto, je tohleto, a teďko máme konec července. Jo, takže oni opravdu během té sezóny, protože sezóna teďko končí. Včelařská sezóna v podstatě končí ve chvíli, kdy odkvetou lípy, protože pak už nic moc není. Jo, ty včely už se tak jako uklidní a přestane tohleto masivní stavění. Ale oni tohleto postavili za ty dva měsíce, což mi přijde jako fascinující, jo. Když jsou maličkatý, jako tohleto, ten vlastně plný ten objem toho úlu postavili v té zhruba asi, já nevím, tohleto, ty poslední špičky toho díla jsou od toho vršku, já nevím, třeba nějakých 80 cm, takže tohleto oni postavili, což mi přijde jako naprosto fascinující. Takhle vypadá med, když člověk je opravdu fajnšmekr. Že, jak se vlastně dostává ten med z toho úlu, to je hrozně zajímavý. Že člověk to dáš do medometu? No to nejde, to vám asi došlo. Víte, jak je medomet? Medomet, do toho dáváte ty rámečky, on tam má udělaný takový kovový tržáky, nastrkáte tam 6 rámečků, pak se to zmáčkne, ono se to roztočí, pak zpátky. Jako na principu centrifugy. Nastavujete rychlost, jako podle toho, kolik toho ještě tam zbylo, tak ještě se to z toho dostane ven. Tak tady to takhle nejde. Tady je to zajímavý ještě, že já když někomu dám ochutnat nebo čuchnout tohohle z toho medu, který ještě k tomu jakoby celou zimu zraje s těma včelama. Mimochodem, já nevím, jestli víte, že ty apiterapie se tomu říká různě, že třeba lidi chodí a dejchají třeba ten vzduch z toho úlu, nebo se v těch maringotkách, že dole jsou včely a nahoře udělají postel a spí se tam, jo? Protože už se dneska ví, že ty včely mají takový energie, že jsou schopní člověka léčit, jako i bez toho, aby jedl ty produkty. No a teď si představte, že ten med vlastně v tom přirozeném módu je v tom úlu celou zimu. On se tam nádherně zraje, on zraje s tím voskem, s tím pilem, s těma včelama v té vibraci, jak oni se neustále chvějou, aby se zahřívali. No a teď ho na jaře vyříznu a mám dvě možnosti. Buď toho prostě jakoby vymačkám na cedníku a on prokape prostě jako čistej do toho. A letos, vlastně právě minulý týden, když jsem vyřezával plod, tak on vždycky, i když člověk vyřezává ten plod, jakoby z hlediska toho ozdravení toho včelstva, tak vždycky se mu tam trochu toho medu přimíchá. Takže se tam přimíchala takováhle sklenička medu a rozhodl jsem se vlastně, že pro sebe já už přestanu ten med i mačkat a cedit, protože já ho nejradši koušu i s tím voskem a právě dostávám se zpátky k tomu, že ten med tady ten chutná jinak a voní jinak. Je to způsobeno několika věcmi. Jednak tím, že opravdu zraje v tom úlu celou zimu a jednak tím, že ten včelař, když ho roztočí v tom medometu, jestli je to prostě na elektřinu nebo klikou, je úplně jedno, tak ten med vylítává z těch plástů v miniaturních kapičkách a teď veškerá ta vůně zůstane v tom medometu a vyletí do toho ovzduší. Takže když potom jste někdy třeba u medobraní, jak oni tomu říkají, jo, tak ten barák celý voní medem. To je úplně neuvěřitelný, tam to opravdu to je úplně omamná vůně medu, ale to je přesně ta vůně, kterou potom nemáte v té sklenici, která zůstane v tom medometu. Když to tady, když to člověk vlastně jenom vyřízne, rozkrájí a dá to do té sklenice, tak ten med je úplně jiný. Mám to opravdu vyzkoušený, jsou to jako nejchutnější. Nemáš tady sebou. To jsem jí mohl přivíst, člověče, tu sklenici, to no. Mě nenapadlo. Taky se vám zbíhají sliny trošku. No. Tak příště. Takže ten med je opravdu úplně, i ten med je jiný, když už vám, no a hodně se lidí ptá, tak kolik teda toho medu vlastně tady z toho včelaření teda jako je, jo, když to máš na to maso, jo, ne na ten med. No a je to tak, že přirozeně ta příroda, jako je to se vším, vytváří nadbytek, vždycky to tak je, a, nebo zpravidla. A i ty včely vždycky toho vytvoří víc než to. Já třeba teďko tadyhle v tom úlu, co to vidíte, tak já odhaduju, když jsem ho tak jako těžkal, že tam je třeba, nevím, 15, 18, 20 kilo medu třeba teďko, že tam je v tom úlu. Ale ty jsi říkal, že jim necháváš půlku. Já jim nechám teďko všechno. Mm-hmm. Vůbec jim prostě kromě vyřezávání plodu a občas, že mi tam prostě jako zajedu kudlou někam i do medu, tak si to logicky vemu, protože se tam nedá vrátit, že jo, nebo tak. Takže jim tam nechávám všecko. No a oni
na tom medu, když zimujou a jí po tu zimní sezonu ten med, tak většinou z toho spotřebují kolem 10-12 kilo, že toho je vlastně méně, to je taky zajímavý, že oni ty včely spotřebují méně toho medu než toho cukru. Tím, že ten med je samozřejmě výživnější, plný všeho možného, té energie z toho sluníčka, z těch květin, tak jim toho stačí méně než toho cukru. No, takže mi v tom úlu třeba na jaze zůstane 5 kilo medu. No a z toho vezmeš? Ten si vezmu a mám 5 kilo medu. Celých 5 teda? Na jaře já si vezmu téměř celých 5, nechávám jim tam třeba 1-2 kila medu v případě, že by následně po tom zásahu přišla nějaká dlouhotrvající zima, protože přišlo takový to, jako jak se to v tom dubnu stane, to že ještě loni. Potom, no, že ještě prostě přijde fujavice a trošku sprší a sněží a tak dále, tak aby měli ještě z čeho žít, tak to jim tam nechávám pro ten případ a jinak všechno bych si vzal. A to je košer, mně to přijde jako takový, oni si přežili, zbytek je, by mohl být můj pro mě, nebo jak to tak ta příroda myslí. No a tak mám z jednoho úlu třeba 5 kilo, no a když mám ty úly 2-3, no tak už mi to pro tu rodinu stačí, jo. Včelaři chtějí prostě 35-40 z toho vytočit z toho jednoho úlu, aby to mastilo, jo, po případě nejlepší, jak oni se vždycky chlubějí, tyhle to úplně šustilo, když jsem to tam vracel do toho úlu zpátky. Takže tak, a teďko já myslím, že fotky už jsme viděli všechny, já možná ještě tady mám nějaký video, jak vyřezávám klád, kdyby vás to, jestli vás to zajímá teda. Ne, to nikoho nezajímá. Mě se to nezajímá tady. Ne, já to musím zapnout jinak, protože já totiž jsem veliký nepřítel tady těch věcí, oni se mnou nekomunikujou, jo. Jak to bylo pře? Takhle, asi takhle. Jo, něco se děje. Tady prostě je vidět, jak třeba úplně nepravidelně staví. Já mám pocit, že tu kameru já potom hodím ještě ze spoda. Jo, že vidíte, jak je to, každý ten plást je úplně jiným směrem, že oni se to staví podle svýho. A v tom spočívá to svobodné včelstvo. V tom spočívá to, že my si to vlastně, jsme se rozhodli, že jim dáme tu možnost, ať si to dělají, jak chtějí. Že jim dáme tu svobodu, že nebudeme jako jim diktovat, že to budou stavět, jak říkají včelaři, prostě buď to na studenou nebo na teplou stavbu, podle toho, jestli je to napříč nebo podle toho česna, ale ať si to dělají holky, jak chtějí, protože mně přijde, že včely, který si to dělají, jak chtějí, tak nutně, podle mě, musí být zdravější, nutně musí být odolnější, nutně včely, který mají matku, která se narodí v přirozených podmínkách a vyrojí se, tak musí být zdravější. Jo? Mně to přijde jako, že to je naprosto přirozený a to je to, proč jsme to vlastně jako začali dělat, nebo proč nás to jakoby tudy táhne. Jo? Protože opravdu si to, já nevím, jestli má někdo z vás jakoby zkušenosti s tím konvenčním včelařením, ale tam je to opravdu vždycky přišlo takový prázdný. No? Rámeček sám, souš sem. Je to takový, je to zemědělství vlastně, jo? A je to zemědělství se vším všudy, co se s tím slovem pojí. Prostě s tím, že z toho potřebujeme vydojit co nejvíc, s tím, že to potřebujeme udržet za každou cenu na světě. Je třeba u tohle toho včelaření je potřeba, to mě zase inspiroval jeden takovej veliký včelařský vědec český, takový, který se tím hodně zabývá už řadu let, pan Dvorský, a ten, co jsem slyšel nějaký rozhovory s ním, tak ten už dlouhodobě žije se s těma včelama tak, že když ty včely nejsou dostatečně silný a když nejsou dostatečně života schopný, tak je prostě nechává umřít. Včelaři to neudělají konvenční, protože oni potřebují, aby ta jednotka, ta včelí jednotka, zase příští rok vytvořila poměrně velkou část medu, takže když jsou slabí, přidají jim tam plod z jiného úlu, když nemají dostatek, když se nechají vykrást, zase je zakrmějí. Jo, já se snažím opravdu to nechávat bejt. Když to včelstvo není dostatečně silný, aby si uchránilo svoje zásoby a přiletí jiný včelstvo je vykrást, nemají tu bejt. Prostě to je přirozený výběr a tudy cesta vede. Jo, ale to chce velikou odvahu se tady tou cestou vydat. A řeknu vám upřímně, že to vůbec není jako vždycky úplně příjemný, když potom člověk přijde k tomu úlu a teď si má rozhodnout, jestli teda jakoby je nechá umřít, nebo jestli je... Ne, to zase nepůjde. Tady je to vyřezávání, mám pocit ještě. To bude taková poslední věc. Ej. Já to opravdu, je to veliký můj nepřítel.
takhle jednoduše. Prostě jsem si pořídil dortovej nůž, to všichni poznáte, ty vždycky na narozeniny to každý z nás používá, protože je dlouhý, abych se tam dostal do toho klátu, no a tím to prostě odřezávám. A předtím tam zakouříte, aby ta matka utekla nahoru. Já tam nahoru. Protože teď budu i trošku dýmat v tom videu, ano, trošku zakouřím, aby ta matka, abych ty včely vyhnal, vejš, abych je nezranil a po případě, abych nezranil matku, protože to samozřejmě tady v té fázi roku, kdy už oni si nestihnou vychovat novou, tak by mohlo být třeba fatální. To jsem dělal včera. To je úplně čerstvý, že jsem se rozhodl, že protože to včelstvo je hodně silný, hodně rychle postavilo a hodně rychle zakladlo a já jsem se rozhodl, že přestože to byl roj, který je poměrně čistý, tak jsem se rozhodl, že ho ještě takoby takhle vyléčím tím vyřezáváním toho plodu, abych měl jakž takž jistotu, že to, že mi to vydrží a že budou zdraví. No a dostanu se tímhletím způsobem jenom k tomu medu. Ve chvíli, kdy dorazím tím vyřezáváním na med, tak to tam nechám, odcházím, protože oni se to zase dostaví. No a teďko ten úl bude fungovat tak, že oni začnou dostavovat další dílo, narodí se ta takzvaná zimní generace těch včel, který jakoby vydrží celou tu zimu, no a tím je vlastně ta sezona pro ty včely uzavřená. Tak, to je úvod. A teď, jestli máte nějaké otázky. No, mě by zajímalo, když potom vlastně na jaře vyřežete ten med, co tam zbyl, tak to vlastně tam nic nezbyde, tam zůstane jenom ten vrch. Mm-hmm. On jim nechá jenom ten vrch. A pak začne vlastně stavět další do toho klade a z toho je ta nová generace. Ano, a oni stavou, promiň, že odpovídám já. Samozřejmě. Oni stavějí znovu to panenské dílo, to čistý. Mm-hmm. Protože když máte rámečky, tak to postupně hnědne. Jo, to no to hnědne tím, jak tam zůstávají ty košilky od těch vylíhnutých včel a všechno ten vlastně jakoby ten materiál, který tam zůstává, ty zbytky těch mateřích kašiček a všeho tohohle z toho krmení těch včel, jak to tam zůstává. No a oni včelaři, protože to je strašně snadný, když to máte v ruce. Tohle je totiž skvělý na tom, že to člověk nemůže vrátit zpátky. Že nemá tu možnost. Nemáte tu možnost udělat tu chybu, kterou ty včelaři udělají, že to vezmou to staré dílo a někteří včelaři skutečně jako, to mají tak, že tam vracejí opravdu dlouho staré dílo, že třeba 5 let staré dílo, ty jsou úplně černý už a pro ty včely to není dobrý. Samozřejmě se v tom množí spousta chorob. Jo? Ví se, že některé choroby třeba vůbec v tom panenském díle se nerozmnoží, protože oni tam nemají na čem bejt, protože tam nejsou ty bílkoviny, není tam zbytky, není to, v čem oni tam žijou. A to panenské dílo je samozřejmě to bílý, krásný, nebo to dožlutá, ono se to potom zbarví tím pylem. Tu žlutou barvu toho vosku dělá ten pyl, jo? Oni jak to vlastně jako potom z toho staví. Tak nemáte tu možnost to vrátit zpátky. A to je skvělý. Že když už to jednou vyndáte, vyříznete, nedá se to. A to je vlastně pro lidi, který přes spousta lidí, i třeba v té otoční košnici, udělají před tam tu loučku, můžete vrátit zpátky, že jo? Jo? Takže člověk by mohl prostě jakoby tam vyříznout trošku, jo, něco tam, vrátit to na zpátky, ono je to pěkný, ať to maká, a to je vždycky cesta do pekel. Ono to potom, ty včely se strašně rozmnožejí a stane se tam vlastně podobný princip, sice trošku v menším, ale dost podobný jako u toho konvenčního včelaře a bývá to fatální. Ale já bych tady nerad zavředával úplně do těch takových těch prostě jako úplně jo, odborných, otázka je jasná. Odborných těch, protože to mně přijde, že takhle to je. A znova, pokud je to jako, když ten medvěd tam bles, celý to rozbořil a oni to staví znovu a těm včelám se zdá, že to nevadí. Vy tady taky vidíte, že na něj neútočej, že má holý ruce. A ačkoliv tam řeže, že jo, tak vyřezává plot, tak by se dalo, někdo by mohl teoretizovat o tom, že by ty včely teda měly ostře zaútočit na ně. Takhle, ono je potřeba ještě zdůraznit, že takhle se chová ta kraňka, ta naše nepůvodní včela. Proto je jeden z důvodů, proč jsem byla přitažená, protože ona je daleko hodnější a je méně bodavá. Kdybych tohle, to, co jsem tam dělal, když jste viděli na tom videu, dělal před 100 lety s tou původní včelou, tak bych jich během té operace dostal 20 těch žihadel. Jo. Ale jo, já si myslím, že jsem dostal asi 2 včera nebo 1, já nevím. Ne, to není o tom, že bych tak nedostal, ale vidíte, že oni si tam lítají, ale ne zrovna jako neutočili. Ale je to i o tom, já mám vyzkoušeno, že jednak je taky, začínám se letos i zabředávat do toho, v jaký fázi třeba měsíce tyhle ty věci dělat. Zjistil jsem, že tam je určitá nějaká spojitost, ale nejsem schopný ještě úplně. Takže za úplňku se teďka dělat? Ne, já jsem to předevčírem. No a těsně před úplňkem. Těsně před úplňkem a přesto to vyšlo. Já jsem se vlastně zapomněl podívat, jak je úplněk a přesto to vyšlo, přestože by se tyhle ty věci vlastně za úplňk vůbec neměly dělat, že jo? Ale já jsem prostě jako, protože teďko má být špatný počasí a říkal jsem si, že teďko budu tady a celý týden budu někde na montáži, tak jsem věděl, že prostě na to nebudu mít čas. Tak jsem to udělal
ale jde taky o to, s čím tam člověk do těch včel jde. Jo, že když je naladěnej tak, že vlastně tam jde jako jim udělat dobře a bejt s nima, tak si myslím, že to je velký rozdíl oproti tomu, než když tam jde prostě jako sundám nástavek, odcházím do medometu. Jo? A myslím si, že to je hodně o tom, že a když je člověk klidný a takový jako normálně naladěný, tak to krásně funguje. Jako, opravdu těch ataků, taky pozor, taky je to hodně v rámci sezóny se to mění. Jo, teď se to zlomí. Teď bylo vidět, že jak já jsem to vyřezával, když jsem ještě vyřezával plot na začátku července v jiných úlech a ty zbytky, ve kterých byly třeba ještě zbytky nějakého medu, tak já vždycky někam hodím do trávníku, aby se to ty včely vybrali, tak ještě během té červencové sezony z první spůlce července je to vůbec nezajímá ty včely. Tam leží med na zemi a oni lítají na ty stromy, protože pastvy mají strašně moc. Kdežto včera se nastal zlom, včera jsem to tam dal a za 5 minut to vypadalo, jako když se kolem toho rojí včely. Okamžitě to šli vybrat, protože už jako všecko odkvetlo a mají zapotřebí prostě každou kapku sladiny, která je v přírodě, tak jako vy to. A jakmile se to takhle zlomí, tak to je i pro mě impuls, že už do těch včel, kromě třeba nějakého, nevím jakého zásahu, vlastně žádného, ale že už do těch včel moc nelíst, protože oni už teďko si tak zoufale chrání ty zásoby, že opravdu na konci srpna, když člověk otevře úl, tak ho má hned. Jo, to hned ta první prostě, která to vidí, a vetřelec pic. Jo, protože tam pro ně jim už jde o kejhák. V tom červenci, kdy ještě všechno kvete, tak oni si to neuvědomují, třeba že jim člověk bere něco, co je pro ně jako na čem jsou životně závislí. V tom srpnu už jo, takže ono se to mění i ta je to jejich chování během toho roku. Tak. Nějaká otázka? Já bych se chtěla zeptat, jestli máte osobní zkušenost s tou léčivou sehou těch včel, které jsme někdy dělali právě ty marinovky léčivý, jestli vy i vnímáte, nebo jste zakusil na sobě třeba nějaký jako... Já nepřímo s tím, jak se to třeba dechá ten vzduch, nebo jak se leží u těch včel. Já mám zkušenosti se včelama takový, že já si rád vezmu prostě židličku a sednu si k ním, ze dvou důvodů, jednak cítím skutečně jako určitou energii, která mě jako je schopná vyladit. Na to jsem docela vnímavý. A jinak protože po vzoru Henrycha Štorcha, který napsal knihu Na Česně, tak se chci naučit číst ty včely podle toho, co se děje na Česně. To napsal 70-letý pán, který prostě celý život včelařil a on byl schopný poznat, co se děje vevnitř v tom úlu, aniž by ho otevřel. Jenom podle toho, co se děje na Česně, jak oni se ty včely chovají. A to je mým cílem, jako dostat se do tohoto stavu, abych šel jenom kolem a řekl si, ploduje, jo, takhle dobře, jdu zase prostě, nevím, dělat něco jiného. A tak, a pak mám samozřejmě velmi osobní zkušenosti s léčivostí těch žihadel. Samozřejmě, kdo z vás je alergický, nebo jsou lidi, kteří jsou na to jako extrémně alergický, tak tam je to trošku problém, ale tam mám opravdu jako s tím výborné zkušenosti. Čím víc, tím zajímavější ten zážitek je. Jakmile ta dávka překlene třeba nějakých 10-12 kusů během té operace v tom úlu, tak už člověk začne opravdu jako vnímat tu realitu trošku jinak. Jo. To daleko lepší než alkohol třeba. Takže to je dobrý. A navíc všichni včelaři, co se jich zeptáte, takový ty starý pardálové, tak vám řeknou, že nevědí, co to je bolest kloubů, protože to skutečně jako na to působí velmi dobře. Vašek Smoly vždycky na těch svých seminářích, to mě hrozně baví, on tam vždycky vyprávěl o svém dědovi, že jeho děda byl včelař. A když šel na medobraní, tak oni to měli prej dole, jakoby dole pod nějakou chalupou z takového kopce dolů. A on, když šel na to medobraní, tak mu ty bandasky a to kolečko na ty bandasky musel někdo vyjít a on šel oholit dolů. Ale? Jo? Dole proběhlo medobraní, on dostal těch 10 žihadel, třeba něco takového. Mezi tím všichni odešli, protože už nebyli zvědaví na to, aby dostávali další žihadla. A on prej po tom medobraní zavřel ten úl, hodil tu bandasku na to kolečko, k tomu hodil tu hůl a vyběhnul nahoru s tím kolečkem sám. Jo, že, ale ono to skutečně funguje takhle rychle. Já si mám osobní zkušenosti, je to výborný. A nějak se jako to že to funguje, to, ten jejich jed, to jako to se ví, to jako je dokázaný vědecky, takže takhle ne takhle dýcháním a energií jako úplně, ale tím tou takovou tou pravou apiterapií přes to bodání s tím mám zkušenosti osobní. Ano. V podstatě oproti konvenčnému včelárovi netřeba kupovat medomet. To už jsem pochopil, že to je nějakých 500 euro minus. A stačí vlastně len ten šild na tvár a dymák. A co ještě vlastně treba? No, to je jako, tady ten košík. Tak takhle já chodím do včel. Mám jeden košík. Jo, a v tom mám.
Ten nůž. V tom mám ten nůž, v tom mám takový ještě speciální nůž košničák, který prostě jako s kterým se pracuje v té košnici, to je taky taková maličkatá věc, dýmák, zásobu troudnatce, já do toho dýmáku používám troudnatec kopitovitý, anebo troudnatec kopitnatý, já nevím vždycky, jakou to má správnou, jako... To bude kopitnatý. Kopitnatý asi, nevím. Já bych dal kopitnatý. A to je houba, asi to znáte, je to takovej ten choroš, který roste zejména na buku, když už přijete do bukovýho lesa, tak tam roste, tak já se vždycky uloupnu, protože on je nádherně voňavej. Dokonce k tomu se potom vrátím. Takže tohle to potřebujete, nějaký dláto nebo rozpírák, abyste ten úl otevřel, no a to je všechno. Vlastně nepotřebujete na to vůbec nic a teď se zbavíte tý plný maringotky těch nástavků, rámečků, tavičku na vosk, musíte si vymyslet něco, jak budete ty mezistěny natavovat na ty, jo, ty drátky. Jo, a všechno tohle, to, ty s tím máš zkušenosti, nemáš to? Já jsem nikdy nenatavoval. Nenatavoval. Jo, to je strašný, to jsou plný potom, když člověk se podívá třeba na nějaký ty fora včelařský, tak v té prázdní sezóně, prostě když se na to připravují, že jo, leden, únor, březen, všichni taví. Oni připravují ty stovky těch rámečků, že musí tu mezistěnu, že je to takový ten, to je takový to, z čeho se vždycky vyrábějí ty svíčky na těch trzích předvánočních. Taková ta zarolovaná mezistěna s tím knotem. Ono to nikdy moc nehoří, já nevím, jestli s tím máte dobrý zkušenost. Je to takový naprd trošku. Takže tohle je mezistěna a tu oni vždycky musí do toho rámečku nějak dostat. A tam jsou takhle jako křížem drátky, které oni musí zahřát takovým jako odporovým takovým přístrojem, který má, funguje na jakoby odporovým, jo, je to, on se zahřeje, oni na to položí tu a teď to musí zase včas vypnout, protože ona jinak se protaví a zase spadne dolů, že jako propadne krz. Je to strašný práce s tím, jo, s tím konvenčním včelařením. A teď neustále vozíte někam nástavky, přivážíte nástavky, vyměňujete, síříte. Mně přijde vlastně, že opravdu to je, jak jsme se bavili o tom zemědělství, je to strašně neefektivní, jo? Že tohle je na půli cesty mezi tím sběračem a tím zemědělcem. Jo? Furt to máme na zahradě, protože nás to baví. Já bych se chtěl ještě zeptat jako včely a voda, oni taky potřebují nějaký přístup aspoň někdy z těch suchých letních období k vodě, ne? Jaká vzdálenost? A teď ještě vím, teda jako spíš taková poznámka, že prostě znal jsem včeláře, který se dožil přes 90 let, a on si tam dává sklenice vody, kterou pil, že prostě jak tady byla ta krásná žena o vodě, měla s váma tu přednášku, tak určitě o tom taky něco by mohla říct. Tak by mě zajímalo hlavně jako včely a ta voda, jako ten přístup, jako aby... Já bych začal ještě jinde. Ono totiž se ustálilo z pro mě nepochopitelných důvodů, že se začaly včely dávat do naprosto nepřirozeného prostředí, který právě je velice atakuje tím suchem. Jo? Že když se podíváte, že ten kolem včelína, tak je to vždycky jižní svah posekáno na přímém slunci. To je z hlediska jakoby toho přirozeného včelího obydlí úplně out. To nemá nic společného s tím, kde by ta včela jako chtěla žít. Jo? Když si představíte, kam se ta včela a kde žila před tisíci a miliony lety, no tak prostě byl velikánský strom, do kterého prostě buď to udrzil blesk, nebo prostě z nějakého důvodu prostě uhnila nějaká větev, začalo tam do té rosochy týc, ten strom vyhnil a do té rutiny se nastěhovali včely, ale do toho stromu prší furt. Oni žijou neustále ve vlhku, oni žijou v hustém lese, oni žijou ve stínu a oni žijou s houbama, s plísněma a se vším tímhle s tím. A včelaři je vzali, dali je do vyluxovaného, totálně čistého a provětrávaného úlu. Jo, že třeba v těch dřevěných úlech, které já mám, já tady se stojí na šutru, jenom protože tam je strašný svah, jo, ono to na té fotce není vidět, on by spadnul. Ale jinak já je normálně dávám na zem a ta spodní část toho úlu normálně hníje. A vytváří se tam přesně ty houby a tak ty věci, které ty včely potřebují. A pak oni, podle mýho názoru, a mám to vyzkoušení, nepotřebují tolik vody, protože oni tam mají tu vlhkost vevnitř přirozeně. No a pak samozřejmě chce to prostě jako nedávat je někam, jak jsem říkal, na tu jižní stráň, kde nejbližší potok je prostě 10 km, že jo. Pak včelaři musí řešit to, že jim tam musí dávat pítka. Jo, ale když prostě člověk žije v nějakém přirozeném prostředí, já mám výhodu, že prostě hned přes pozemek mi teče potůček, no tak jako to neřeším, že jo, protože oni se tam prostě zaletí se napít, takže tak. A co se týče té vody, tak to jste říkal dobře, to lidi dělají, že si dávají vodu do úlu dovnitř a pak ji pijou, no to jsem slyšel, že to dělají lidi hodně.
Oni tam byli třeba i kousek dřív, a když tam spadali, že má jenom skleňák, že tak aby, když tam letí včela, ona je dobrý letec, ale špatný plavec, tak aby si mohla na to dřív. No pozor, to ty se musí, no. Že když to přirozený, když to není přirozený pítko jako potok, kde ona se prostě jako sedne na kraj někam na list a krásně se napije, tak jim tom člověk nemůže dát prostě jako velkou mísu plnou vody, protože ona se v tom utopí, ta včela. Jo, musí, jestli tam je potřeba tam dát, prostě já tam vždycky, já to řeším jindy, když třeba je špatná sezona, jako byla třeba loni, že loni byla tak špatná sezona, že v podstatě vůbec nebyly žádný zásoby a mě se těch včel natolik zřelo, že jsem je jakoby dokrmoval trošku, aby vůbec tu sezonu přežili. No a v těch klátech jsem to řešil, takže jsem na dno toho klátu dal prostě misku s nějakou sladinou, prostě med, něco, v nejhorším případě cukr, nebo prostě se prodávají na to jakoby speciální krmiva pro včely tekutý, který oni si nanosejí do toho svého díla. No a tam taky člověk musí řešit, aby se tam neutopily ty včely, já tam vždycky vezmu prostě z dílny, prostě štěpky nebo hobliny, nasypu to tam, ono to plave, oni se v tom pro to jde. Takže ano, vodu je potřeba řešit, zejména když to člověk má na nějakým opravdu jako hodně suchým místě, ten úl, tak je potřeba řešit vodu. Jestli by si myslíte, jestli by to šlo, to včelaření dělat úplně jako na divoko, že by se vůbec nevyřezávalo ten plot? S tím mám velmi špatné zkušenosti, protože tím, že máme nepůvodní včelu a ona tady nejspíš trpí nepůvodníma chorobama, takže vlastně jakoby žijeme v poměrně nepřirozeném prostředí tady a já jsem to už párkrát zkusil a vždycky to dopadlo fatálně. Jo, že jsem měl taky tyhle ty jakoby v uvozovkách romantický představy, nechám je úplně, ať si dělají, co chtějí holky a to, co chtějí, vždycky skončilo prostě jako úhynem toho včelstva, dříve nebo později. Jo, taky, jak jsem říkal, že čím menší včelstvo, tím líp, ono to taky jakoby už se s tím souvisí. Jo, že ono vlastně, když byste to úplně nechal bejt, tak to včelstvo se poměrně hodně rozmnoží, hodně se tam rozmnoží ty choroby, ten kleštík a tak dále. A opravdu jako je potřeba, bohužel žijeme v době, a ty včely jsou ve stavu, kdy musíme s nima bejt a musíme jim pomoct. A je to vlastně jako hezký, mně to přijde takový jako příjemný, že tam dochází k nějaký interakci, jako příjemný, že se spolu tak jako potkáme i jako úplně na vomak, jak jste to tam viděli, že se jich prostě dotýkáme. No je tam příjemný tam strčit ruku do toho úlu, on je tam takový krásný teplo a jsou tam taky speciální vibrace, takže člověk si to taky užije jako ten zásah. No, ale mám s tím opravdu špatné zkušenosti, zkoušel jsem to. Já myslím, že ty včely, které chtějí žít takhle, jak říkáte, ty žijou někde sami, bez lidí. Jo, že tohle to je to nějaké spojení. Ondrova zkušenost je taková, nevím, třeba by někdo měl nějakou jinou. Ale já se strašně těším na to a myslím si, že proto jsme na cestě. Nemyslete si, že, nebo ono by to mohlo vypadat, že to, co tady říkám, je jako hotovo. Jo, naopak. Já o těch včelách vlastně vůbec nic nevím. Každý rok se divím, každý rok otevřu ten úl a každý rok je to tam jinak. Každý týden otevřu ten úl a každý týden je to tam jinak, jo. A snažím se to od nich učit, co se děje, jenom s tím, že se tam podívám a zjistím, že něco se ale děje. Ale tak to řekni, jak jsme udělali tu chybu. No my jsme udělali s Jardou skvělou chybu, jo. To člověk opravdu jako, my jsme přesypali, osvobodili jsme včelstvo z těch rámečků do toho devítihranného klátu. No a protože tam v těch rámečcích bylo prostě jako v kusy samozřejmě sladiny a už medu, protože už to bylo prostě jako později z jara. A já jsem si říkal, no ať je nemusíme nějak dokrmovat, necháme jim to tam rozlámaný na dně toho úlu a oni si to vyberou a kdyby přišlo nějaký ošklavý počasí, tak ať mají z čeho žít, že jo. No a Jarda tam přišel asi za 14 dní, otevřel ten úl a volá mi a říká, hele, oni ty včely nejsou nahoře. Já říkám, no jak jako nemůžou být nahoře, to asi uletěli, jsou pryč. A on říká, ne, normálně lítají do úlu, ale nejsou nahoře. Já jsem otevřel tu vrchní dušku toho úlu, to jsou ty prkínka, kterýma se to zavírá a oni nejsou nahoře, oni jsou dole. Já říkám, no to je ale hodně zvláštní. Bohužel já jsem to natočil, ale protože jsem měl novou kameru a jsem to natočil v nějakém formátu, který tam byl nastavený a nerozumí si to tady s tím přístrojem, takže jsem to nemohl přinést. Nicméně ty včely zkrátka a dobře, pro ně bylo snažší do toho naházeného tam díla, co tam bylo na tom dně, tak se toho chytit, ta královna do toho začala klást a oni začali místo ze zhora dolů, tak začali stavět jako, oni začali růst. Takhle začali to dílo prostě stavět ze spoda nahoru, což mně přijde naprosto fascinující, protože to v podstatě popírá úplně všechny
pravidla těch včel, protože vždycky člověk to vidí, že oni jsou tam pověšení ze zhora, teď jak jsou spojení, oni se vzájemně držej, že spojení tak, takzvaně řetiskují, podávají si ten vosk a jakoby vlastně tou gravitací vzniká to včelí dílo a různě se to kroutí, jak oni se rozhodnou. A tady oni staví nahoru, jestli oni u toho se znášli, nebo jestli to tam prostě jako, nevím, nerozumím. To nás fascinovalo. To nás fascinovalo a opravdu to vypadalo, my jsme to nazvali Alpy v klátu, protože oni, jak byli prostě ty včely a teď z toho vykukovali ty bílý vrcholky těch hor, tak to vypadaly prostě jak zasněžený Alpy prostě jako v té krajině. No já jsem měl původně v plánu. On zrovna měl strach, že se to může zbortit. Já jsem mu říkal, hele Jardo, to se zbortí. Mně se to jednou stalo, že v nástavkovém úlu taky jsem, když jsem ještě kdysi dávno prostě jako to zkoušel jakoby normální hranatých úlech a prostě došlo na to, že jsem potřeboval někam vody, ta úl byl plný a já mě napadlo prostě jako vzít to a vyříznout to, ale dal jsem tam prostě nástavek, protože jsem byl zblblej z těch konvenčních prostě jako metod, že jo. No a oni se vyprdli na to, aby se pověsili na ty loučky nahoře. Oni to prostě stavili dál, akorát prostě mi to stavili nahoru. No a dříve nebo později, že to bylo plný medu, tak se to pohroutilo, prostě celý se to spadlo prostě do sebe. A já jsem říkal, já mám s tím zkušenosti takový, jestli to zhroutí. Jenomže bylo to v nástavkovém úlu, byly to dílo strašně velký, hrozně dlouhý. Tady je to v tom malinkatém úlu a ještě jsou tam takzvaný kříže, že já tam nechávám jakoby takový tlacky. Jednak je to chycený na ty stěny. Na ty stěny a ještě to pro armovaný. Oni si tam udělali takový jako vzpěry. Takže tam vidíte vedle sebe jako ty koláče, ty Alpy, ty rostou vedle sebe nahoru. Mezi tím je prostě vzpěra vystavěná, takže to drží. Navíc je tam teda ten křížek, že jo, dřevěnej, který to drží. Který oni prostavili, o kterých se to opírá. A je to chycený na stěnách. No a my jsme tam stáli, řekli, že to necháme. No a my jsme tam stáli, já jsem stál s tím nožem a říkám, no já jsem to chtěl vyřezat a teď, když to vidím, já bych to zkusil. A Jarda říkal, no rozhodně, to musíme zkusit prostě, co se bude dít na jaře a uvidíme. Uvidíme, je to prostě, a proto jak říkám, takhle jsem s tím vlastně začal tu myšlenku. Jsme na cestě, jo, já si těch borců po několik staletí, kam dohlídneme, takový ty, co vždycky přišli v jakýmkoliv oboru a řekli, vím, těch už tady bylo dost, jo. A já vždycky, mě trošku přeběhneme nás po zády, když někdo řekne, jako, že v nějakém oboru, jako to je jasný, prostě to už víme všechno. Mě na tom se jakoby baví být na té cestě, protože já skutečně vím, že o těch včelách nevím vůbec nic. Oni mi nějak na té zahradě bydlej. Jediný, co vím, je, že třeba prostě mám krásnější a větší jabka od té doby, co tam mám včely. Mm-hmm. Jo? A že je mi vlastně dobře, když tam s nima jsem, tak to jako to vnímám. Ale že bych řekl, jako hele, tohle to se musí udělat tehdy a tehdy a já vím přesně, jak těma včelama fungovat, tak to rozhodně ne. A bavilo by mě, kdyby se k tomu přidávalo víc a víc lidí a aby to potom už přestávalo být formou, jakože za mnou lidi jezdí na nějaký seminář, který vlastně je sice hezký, jakože se třeba dozvědějí nějaký základy, ale mě by docela bavilo, kdyby jsme se začali setkávat jako lidi, kteří si mají určitý zkušenosti a začali jsme po té cestě kráčet spolu, protože není to nic jiného než poznávání samo sebe, protože skutečně u těch včelách stejně jako s tím hoblíkem v ruce, člověk opravdu jako pozná, co je zač. Jo, je to takový, je to takový opravdu jako pohled do toho, jako do nitra. Je to pohled přes ty včely. Ahoj, kde se hezky naschle. Takže kolik tak. Je vlastně hodin jenom, tak... 3/4. Na co? Na 10. Jo takhle, no jo tak, to uteklo. To uteklo, viď? Za chvilku budeme koukat, jako by nám uletěli včely. To odfrčelo. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Za kterého dřeva tak nejraději používáte? Já jsem tady v tom poměrně prase, jo. Já to dělám tak, že prostě jaký materiál mám takový, z takovýho dělám. Jo. A protože teďko máme kůrovcovou kalamitu a smrku je všude poměrně dost, tak dělám prostě ze smrku. Jo. Rád bych dělal třeba z douglasky, hezký by to bylo z lípy, ale mně vám nějak přijde, že stejně nejdůležitější je to, jaký to má jakoby tvár a co tam tomu jako já ten výrobce toho úlu do toho úlu dám, a než jakýho je to materiálu. Já jsem prostě jako, já vím třeba, že já teď mi vypadlo to jméno toho státu, nějaký stán, něco stán, nějaký bývalá sovětská země. Mm-hmm. A tam je nejtradičnější, dokonce je to chráněný UNESCOM, brtní kazení. Jo? A tam skutečně jsou ty brtníci, to spočívá v tom, jestli to nikdo nevíte, že oni prostě jako si vysekají do stromu schody, vylezou třeba do 4 metrů, ten v tom stromu vydlabou tu dutinu, jo? A pověsejí tam kus díla. Voskový, jakoby kus vystavěného díla a odejdou. A udělají to v době před rojením. A za rok se tam vrátí zpátky.
A někdy tam je včelstvo a někdy tam není včelstvo. Oni tím, že tam voní ten vosk a je to vlastně v podstatě v ideálním stavu, v ideální vejšce a tak dále, tak ty včely poměrně často se jim do toho vrojí. No a pak oni chodí na to tradiční medobraní. To je úplně skvělý, že oni zase vylezou, prostě jo, mají ty lana kolem toho kmenu, vylezou nahoru, vyrvou ty dušky, ty se na ně vyvalejí ty včely, všechno to vyřežou, nahážou to z těch koších, to pošlou dolů, jak indiáni prostě jako na zem, tam to ožírají i s těma včelama. A dokonce tam mají tradiční med, že oni to opravdu jí a mačkají to v těch lesech i s těma larvičkama. Jo, to je, jak říkám, je to mám pocit chráněný UNESCO, že a to je... A proč to dělají těch 4 metrech? To je další poznatek, na který přišel i ten Tom Seeley, že vlastně ty včely, pro ně je přirozený, že jsou vysoko. Aha. Že jsou v tom stromě nad zemí. Tohle to, co my jim děláme, oni to nějak zvládnou. Jo. Ale já jsem i uvažoval o tom, to je další můj plán, kudy bych se chtěl vydat. Takže bych chtěl... Prostě úplně už znemožnit tomu včelařovi, aby se dostal k tomu medu. No prostě, že si každý včas bude muset v podstatě pořídit horolezecké vybavení. S tím těžkým úlem na zádech, který je z toho tlustého materiálu, takže už sám o sobě má těch 20 kg, tak vyleze do těch 8 metrů, tam to nějakým způsobem přidělá na strom, odchází. A dostane se tam jednou za rok a pak už vůbec ho ani nenapadne, že by tam lezl častěji. A na posledním workshopu truhlářsko-ulařským, který vždycky pořádám, když se tam ty lidi vyrábějí ty úly, tak jsem to říkal jednomu arboristovi, který tam byl takový skvělý chlapík z Chocka. A já jsem mu říkal, že akorát nevím, jo, že si nejsem jistý ve všech těch, já mám sice úvazy, když děláme prostě krovy na starých barácích, takže jako trošku se v tom vyznám, ale všechny takový ty šlapavý vytahováky nahoru prostě sama říkal, já tě vybavím, půjdem do toho spolu. Jo, úplně hned říkal, jasně, pověsíme úly. Takže to je další věc, jako dávat je vysoko. No, v podstatě jde o to znemožnit, jak říkal Jarda, znemožnit včelařovi přístup ke včelám. Jo, aby to bude ta vaše cesta tam méně a méně do toho zasahovat. Jestli ještě můžu, jak jste říkali, že nejpřirozenější je tvar vlastně kruhovej v přírodě obecně, tak jestli nedělat taky kruhový ty. Právě, že já jsem od těch čtyřhraných klátů, které byly jako první. Ono to už je skoro kruh. Tak jsem šel do těch 9hraných klátů, které jsou v podstatě kruh, protože on ten strom, jak byl vykotlaný, tak to nikdy nebyl pravidelný kruh. Ten 9hran už ten kruh připomíná natolik, že v podstatě to je jejich přirozený dílo. A 9hran já jsem vymyslel, protože jsem se chtěl za prvý vyhnout ty šestkový soustavy, aby to náhodou nevypadalo jako 6hran. Jednak 9 je posvátné číslo. Jo, je to věc, která mě fascinuje. Je to to prostě jako těch konotací kolem té 9 je mraky od 3x3 a tak dále. Je to prostě jako fakt číslo, který mě fascinuje. No, ale 6 je teda taky jako 6 je taky zajímavá. No, ne, 6 je jediný číslo, který se rozkládá na sudý a lichý čísla. To jiný neumí. To je pravda. 6 je v tomhle tom ohromně dynamická. 2x3, 3x2. Neumí to ostatní. 2x2, 4x2, 3x3. Tak já jako bráním tu 6 zase, ale no, protože to je moje číslo životní, je 6. Já jsem se chtěl vyhnout tomu kliše, prostě těch 6 hranů, prostě to mě úplně jako to se mi nelíbilo. Postupně bude 12 hran, pak bude 18 hran, až to bude takový kruh. No, já jsem to já jsem ty fotky nějak nezvlád jako. Toho 9hranného klátu. Já jsem se domníval, že tam jsou, oni tam z nějakého důvodu nejsou prostě. A když tam bude 7 hran, tak to bude šťastné včelstvo. Já si totiž myslím, že úplně nejlepší. A proto já vlastně pořádám ty workshopy. Na to každý postaví sám. Tak. Protože jo, to je nejlepší. Ať si to každý vyrobí sám a každý, ať si to hlavně vyrobí, jak chce. Jo, že teď jsem byl na kurzu chlapík takovej z Moravy a říká, já jsem si vydlabal úl prostě jako z kmene, z dubovýho, říkal. Já si to nedovedu představit, protože jakoby ty dubové třísloviny jsou poměrně dost jako štiplavý a takový kyselý, jestli se jim tam bude líbit, nevím. Mám pocit, že už tam ty včely má, ale tak to jsou jenom takové domněnky, že jo, lidský, že by nechtěl úplně bydlet v dubu vevnitř. No a taky pustil se do toho sám, jo. Poměrně pravidelně mě lidi píšou, jestli na ty moje úly mám výkresy, jo. Nemáte na to výkres? Mm. Říkám, na co výkres? Možná by to šlo udělat ve 3D tiskárně. To rozhodně. No. Já a vždycky říkám, na co výkres? No, abych to udělal přesně jako vy. Jo, a tak vždycky na to odpovím. Nemám výkres, dělám to z hlavy a udělejte to přesně, jak chcete vy. To je váš úl, tak se mně jako
nastěhujte ty včely do něčeho, co je vaše, co jako vyšlo zevnitř, jo. Hmm. Nějak to vymyslete, je to jedno hlavně. Jo, oni furt počítají, já jsem takový nepříznivec trošku takovýho toho, že se furt počítá, jaká správná jako kubatura, jaký správný objem mi měl být ten úl. Je to přijde naprosto absurdní, já nevím, jako jestli existuje nějaký správný strom, který byl vykotlaný, do kterého se ty včely řekli, no ale tam, ještě tak 3 cm a šla bych tam, jo, ale... Ještě chvíli kotlej. Tudy prostě jako moje cesta nevede, takže... No. Musí mať ty včely hladkou tu dosku, alebo může být aj od gátra, jakože keď je taká podpilina ještě taká, nemusí být oblovaná, hej? Zevnitř. Naopak, to jsem se k tomu nedostal. Já zevnitř ty úly, já mám takový speciální hobík, který je zubatý. Říká se mu šrupák. A já vždycky, když ten úl dodělám, on je takový krásný zevnitř i zvenku, tak potom já ho zevnitř úplně teď mě napadlo strašné slovo. Rozdrásám. Dvě věci tam jakoby způsobím. Jednak mě přijde, že to je přirozenější, protože jsou zvyklí právě na ty vykotlané stromy. A jednak čím hrubší ten povrch je, tak ono to podnítí ty včely, jakoby, aby oni to potáhli tím propolisem. Oni si to jakoby zatáhnou propolisem celou tu stěnu. A jak je známo, tak ten propolis je pro ně léčivý, stejně jako pro nás. Že jo? Pro ně je to prostě antiseptická věc, která tam udržuje takový jako zdravý. Jakýkoliv vetřelec se třeba dostane do úlu, od myši až po slimáka, tak oni to vždycky jakoby nějak buď to zabijou, nebo ono to zemře samo, protože oni ho nepustí už zpátky k tomu česnu a ve chvíli, kdy je to mrtvý, tak to obalí celý propolisem. Oni ho jakoby zakonzervujou, takhle je to takový sarkofág vždycky. Takže tím já jakoby podnítím ty včely, aby vlastně jakoby tam víc propolisovali. Takže tak. Takže může i víc rokov jako fungovat bez problémů ten istý úl. Ano, naopak, já tady, když se podíváte dovnitř, počkejte, já vám to ještě ukážu. Tak já, co se týče tý dezinfekce úlů, která je taky poměrně jakoby vážný téma u včelařů, jo? Vážný téma u včelařů. Tak tady vidíte, že ten úl je zevnitř úplně celý ohořelej. Já ty úly dezinfikuju ohněm. Jo, že vždycky ten úl, když prostě, nevím, zemře včelstvo, nebo zrovna jsem ve stavu, jsem to třeba to včelstvo už úplně skončilo nebo prostě jako to nepřežilo to z různých důvodů, tak to ten úl, protože očekávám, nebo předpokládám, že tam jsou nějaký rezidua nějakých chorob nebo něčeho takového, tak ho celý nacpu hoblinama, dole ho zapálím a nechám otevřenou tu spodní dušku a česno. Z toho česna začnou šlát obrovský plameny a pak ho povalím, on se uhasí a tím vlastně jakoby ten úl dezinfikuju. A je neuvěřitelný, já ho potom vykartáču ocelovým kartáčem, čím ho zase ještě zdrsním víc, než byl od toho šrupáku. Je neuvěřitelný, jak to těm včelám nejenže nevadí, ale mně přijde, že oni si v tom spáleném úplně jako libujou. Jako kdyby prostě jako třeba vyhledávali třeba stromy po nárazu blesku, jo? Jak bývají takový ty stromy, co mají tu dutinu, že jo, od toho blesku. Tak třeba takhle, nevím, ale každopádně jim to nevadí a dezinfikuju to. Blbý je dezinfikovat třeba polystyrenový úly ohněm, jo. Polystyrenový úl, že jo. To mně přijde, že je taky jeden ze zločinů, takový základní zločiny pro mě. Polystyrenový úl, mateří mřížka, a co jsme to říkali? Protirodová opatření. Jo, to jsou takový základní, jako... To zní už jako nějaká vyhláška vlády. Že by se lidi neměli scházet. Aby se nerojili. Aby se nerojili, no. Teď byly zimy poměrně mírné, ale třeba před nějakýma, já nevím, teď si nespomínám, 4-5, možná více lety bylo i 14 dnů, minus 15, minus 20. Nás bylo minus 25 před těmi lety. A třeba ten půl nějakou slámou, nebo není hodné? Když už to trvá třeba víc jak týden. Člověk jim třeba docela rád pomůže. Já u těch 9hranných klátů a i u těch 4hranných jsem vlastně začal dělat takovou novinku, že tady nahoře je vytvořená takhle jakoby dutina, že až ten strop vede do toho úlu a jinak se to dá využít právě jako výjimečně, když člověk by chtěl opravdu třeba nějakému roji pomoct do krmy, že se tam dá třeba takhle postavit krmítko a na zimu chystám, že do toho nasypu třeba hlínu nebo slámu nebo něco, protože on je skutečně pro ně příjemný, když jim neutíká to teplo nahoru, že jim člověk trošku pomůže. Přece jenom, když si představíme ten vykotlaný strom, tak sice někde byla ta díra, kudy tam tekla ta voda, ale furt nahoře měli tu masu toho stromu, která je jako izolovala, jo. Takže to jako je příjemný, když mají nad hlavou. Oni ti včely udržují teplotu, to je docela zajímavý, zhruba jako lidského těla. Má to těch 36,5 nějak, že jo? A pracují jako tučňáci, jestli jste to někdy viděli, že se pořád pohybují.
včely nespí. A oni, on včely nespí a oni v tom chomáči pořád, ty, co jsou venku, ty, co jsou nejvíc jako ochlazený, zase zalejzají dovnitř, tam se ohřejvají, takhle to dělají tučňáci, že jo, když jsou, stojí na tom mrazu, tak oni se vlastně pořád pohybují do středu toho chomáče a ven a díky tady tomu pohybu udržují to teplo. A co je neuvěřitelnější, ještě oni nevytápějí tu dutinu. Tu dutinu toho úlu oni nevytápějí. Když strčíte prostě jako jehlovej teploměr do úlu v zimě, tak zjistíte, že v tom úlu je v podstatě stejná teplota jako venku. A oni tím neustálým vlastně tou vibrací těch křídel, oni to teplo hrnou furt dovnitř do toho chomáče a uprostřed toho chomáče je těch kolem těch 30 stupňů, ale v tom úlu je normálně mrzne. Jo, takže prostě to, že se dělají zateplený úly, co dělají včelaři, tak to není kvůli zimě, to je kvůli předjaří, kdy oni potřebují v tom úlu pomoct těm včelám vytvořit vysokou teplotu pro ten čerstvě se líhnoucí plod. Takže oni tím v podstatě předběhnou to přirozené včelstvo ještě o něco dřív, takže když vytvoří prostě jako polystyrenový úl, ve kterém je pěkně teploučko a ve kterém se ta teplota udrží spíš, tak ta královna začne klást dřív, než by třeba kladla v nějakém přirozeném dřevěném úlu. A zase vlastně jakoby oni tím uspíší ten rozvoj toho včelstva. Jo. Z tohle toho důvodu, ale nad hlavou to je něco jiného. Nad hlavou opravdu je dobrý, když jim to úplně neuniká. Tam je to takhle jim pomoct. Takže jsem říkal Jardovi na zimu, že by vzal normálně. Já bych tam normálně zkusil nasypat hlínu. Normálně lopatkou, nasypat hlínu, dát tam tu střížku a na jaře to zase prostě člověk vyndá. Prostě, no. To je krmítko. Tohle to je krmítko porcelánový, který vlastně jakoby dvou upláštěv, že ono te včela zaleze dovnitř, přeleze k tomu krmení a zase vyleze ven. To točí moje. Dobrá kamarádka Alice vyrábí ty krmítka, je na ní odkaz na mých stránkách, že on jakoby objednávají se ty krmítka u ní. Že oni trvalý přístup ze spoda mají. No, ale to krmítka se nás píše, že dává, skutečně dává. Ale ne trvalé, ne, pouze jenom, když to tam dáte. Jenom když se to tam dá. No, když to tam dáš, to krmítko, ale ono tam není. Když tam není, tak je tam místo toho krmítka ten špunt, co leží vedle. Na zimu hlína. A na zimu prostě něco, sláma, prostě hlína, nevím, nějaký něco, cokoliv. Konopí. Polystyren. Prostě ne, konopí. Konopí, no. Konopný voště. Cokoliv vlastně. Je to, jasně. A spodu je plné drevo, když je to aj na zemi položené. Je normálně tam, plošná je tam, no. Která krásně hněje, je to úžasný, tam vždycky prostě tomu jsem se chtěl vrátit, to je ještě zajímavá věc. To jsem viděl neuvěřitelnou přednášku člověka, nějaký Američan to byl, a přišel na tu přednášku a měl z toho troudnace, z toho choroše, měl čepici. Dokonce loni, když jsem dělal seminář včelařský. A z jednoho pěkného. Z jednoho velkého, prostě fakt měl klobouk. Jako jo. A on právě přednášel na téma včely a houby. A zjistil, že oni skutečně naprosto cíleně lítají a vybírají to mycelium těch houb z toho lesa a nosí si ho do toho úlu. Jo, oni to dělají naprosto záměrně, oni to potřebují v tom úlu mít, je to pro ně z nějakého důvodu zřejmě léčivý, nebo prostě já nevím co všecko, já se do těch vědeckých moc, jakoby ne tohle, mě to fascinuje, že prostě se na tohle to přijde. A strašně mě to ještě koresponduje s tím, jak fungují houby v lese. Já nevím, jestli znáte někdo tu knížku toho pana Wohlebena, já nevím, jestli to přesně čte. Wohleben, ten tajný život stromů se to jmenuje. Jo? A on tam popisuje, že stromy spolu komunikují. Mě to úplně připomnělo toho Tolkiena, jo. Jak on tam o tom stromovou si, že jo, prostě jak žije, tak to je úplně stejný, akorát, že oni prostě chodí trošku pomaleji, že my to nevidíme, že jo. Oni pohybují se ty stromy v řádech prostě tisíců let, celý ty lesy se vlastně pohybují, ale oni spolu komunikují přes ty houby, což mi přišlo jako, to se mi otevřel úplně nový vesmír. Ale počkej, to možná teda nevíš, že v tropickém pralese opravdu popolejzají ty stromy, oni lezou v řádu nějakých centimetrů, nevím si za týden nebo za den, kdy hledají světlo. Že se fakt pohybuje. Ano, ano, oni chodí. Tak to v té knize není, to je někde jinde. Když to točí časozběrnýma kamerama dlouhodobě, tak ten strom si popoleze do průliny, kde je světlo. No tak to je fascinující. No. To je... No a teď je pořád napojený na to mycelium. On je furt napojený na tu, jo, to se ví, že prostě jako houba je největší organismus na planetě, že jo. Ono to má několik kilometrů nebo desítky kilometrů. Ono je to všude pak kilometrů. A oni se na sebe napojují a teď ty stromy komunikují přes tu houbu. Oni jsou na ně napojení těma posledníma tenonkejma, se napojí na tu houbu a komunikují s tím druhým stromem. Hele, dobrý, jo. No. Hele, tam přišli dřevorubci.
To taky jako už dokázali vědecky. Třeba prej v těch tropických lesích, nebo ne v těch tropických, ale v těch tundrách, kde rostou žirafy a tyhle ty zvířata. Já už jsem zblblej dneska. Nevadí, tam, kde jsou žirafy no. Tak on to tam popisuje, ten Voleben, že oni, ty stromy tam fungují zase trošku jinak, že vypouštějí nějaký feromony. No jasně. A že ta žirafa, jak se zakousne do toho stromu, tak oni po větru těm ostatním stromům pošlou zkaz, hele, tady je žirafa, a oni změní chuť. Stávají se nechutnými. A ta žirafa tím pádem sežere třeba každý 20. No jasně. Ten strom. A tohle to oni uměli dělat i housenkám. A tenhle ten celý čichovej svět, no to by bylo úplně, to vlastně o tom bych měl udělat dušiká s nějakým čichařem. To je, tam jde o to, že třeba když napadnou nějaký housenky strom, tak on změní tu vůni. Jo, to tam taky popisuje. On je nechutný, ale zároveň vypouští takovou vůni, aby přilákal ptáky, který žerou tyhle ty ano, housenky. To tam je taky popsaný. Rozumí. Signál. To je famózní, to je svět, panečku, to je něco. No a je to prý přes celou planetu, píše ten Voleben. Možná vesmír celý. Že normálně... Celý vesmír. Oni to jako prý ty stromy normálně, že se někde něco stalo na planetě, třeba nějaký velikánský požár. Žádná černá díra, černá houba. A teď normálně prej, ty stromy začaly na to nějak reagovat nějakýma feromonama, ale ve stejnou chvíli na druhé straně planety začaly ty stromy reagovat úplně stejně. Stromy nejsou blbí. Takže jako to otázka je, jak to vlastně celý je. Jak to celý je? Jsou udělané pokusy, že voda na Korzice, na ostrově Korzika, v jezeře, je totožná s vodou z Alp. Udělali to fakt, že do toho něco nalili, zjistili, že to tam je. Je to propojený nějakýma sifónama, fantastickýma, podzemníma, podmořskýma. Čo to je sladká voda? Takže to musí jít pod mořem. A to zkoumali. A to už prokázali, že to takhle je. Takže ta planeta je propojená na mnoha různých úrovních. To je právě takový téma, který je magický, že jo, je nádherný. Stejně jako jsou lidi propojený, nějakým způsobem, jako jsou částice dvě propojený, ať jsou od sebe vzdáleny jakkoliv daleko. Ta dvojčástice reaguje na sebe, že jo, nezávisle na rychlosti světla. Je to okamžitá reakce, současná. A to je fascinující samozřejmě. Protože pak mnohem líp můžeme chápat to, jak se šířejí věci, případně i nemoci, jakým způsobem se šířejí. No? Já jsem se chtěla zeptat. K čemu nám to je? Tak počkej, já ti řeknu, k čemu to je. No, tak říkej. To je k tomu, že stejně tak my vyzařujeme. Dali se chováme jako ovce. A právě, že my vyzařujeme do prostoru to, co vyzařujeme. Nic nám to nedá. A když vědomně to provedeme, no, to tak pracujeme vědomně, protože víme, že to funguje. Protože mám takovýho souseda. Protože jste se ještě nepřestěhovala. To je fakt. Třeba navrhnu, aby se přestěhovala. A nebo si udělám takovou skenu kvůli nějakým blbovi, co já nebudu stěhovat, že jo? No. Nemusím se tam... Nasaďte místo plotu včel. Jo. Jo, no. To včel mám teda. No ne. Ne, já myslím na něj. No, no. To ne, ještě by se otráví. Já jsem se chtěla zeptat na propolis, jak dlouho to má jako životnost. Já mám třeba, já jsem dostala kdysi před lety propolis a jak dlouho to můžu používat? Je to jako na furt? Já jsem ještě nikdy neslyšel, že by se propolis zkazil teda. No já to se taky na to koukám. A my ani med, jsme to řešili tady před představením. Med byl nalezen v egyptských hrobkách. Normálně v těch sarkofágách, 4000 let tam byly. A oni to ochutnali a on je furt stejný. Jo, takže se nemusím... Ale pozor, to je ten med, který tady byl na té fotce, jo, to byl ten s tím voskem. To nebyl ten z toho medometu. Možná 25 000 let není problém. Já si myslím, že propolis ne. Propolis. Propolis je všude. A je, já nevím, já se nedovedu představit, proč by měl jako... Já nějak... nevím, no tak něco má, tekutý. Ono to není tekutý, ono to je jako to, ono se to lepí jako tohle, jako kanagom. Ne, to už je propolis ředěný lihem. Ale propolis jako propolis. Propolis. Yeah. To je lepší, že ten propolis nechat v té surový, surový formě, je lepší se ho schovávat někde prostě ve sklenici, yeah. No a pak si ho rozdělat s tím macerovat ho nebo ho rozehřát, až ve chvíli ho chcete používat. Yeah. No, jako na tu chvíli.
To asi, ale myslím si, že ani ty mastičky se z toho nekazejí nic. Určitě ne. Dá se ten propolis sběrat z toho? Tady z toho těžko. Ale vždycky bývají oblencaný od toho ty všechny dušky. Člověk vyndává ty dušky. Ty zadní... Dušky jsou ty kryty. Jak, jsou, jak to tam dusej, dušky. Tak to jsou ty dušky. To jsou ty dušky vzadu a ty vždycky, když člověk vyndá... Tak právě mi říká, musíš vyndat dušky. Já říkám, co po mně chce. Tak ty bývají vždycky oblencaný, že oni jsou hodně přilepený. Včela ve chvíli, kdy jede táhne, jo, protože průvan to je něco, co jim vadí, tak v tu chvíli tam přiběhne a zalepí to propolisem. Jo? A já třeba u té dřevěné košnice to dělám tak, u té otočné, že já nahoře, aby mě ten strop dřevěný k té loučce nepřistavili, ty všechny, to bylo skvělá, takový můj omyl, úplně první rok, co jsem to tam dal, tak jsem tam dal tu loučku a na to jsem dal ten strop takhle. Oni to přilepili. A oni to přilepili k tomu a já jsem přišel do toho úlu, vyndal jsem ten strop a teď mi zůstaly tam takhle ty loučky a ten... A to dílo bylo vevnitř, takže jsem to utrhl. Takže jsem tam potom začal dávat něco jako separát, a začal jsem tam dávat jutu. A zjistil jsem, že oni tu jutu, protože ona jim nějak jako úplně asi nesedí nebo co, ale oni ji úplně vyplnějí tím propolisem. Já ji potom vemu, nastřihám ji na proužky, zaroluju, dám ji do mrazáku a jak ji v tom mrazáku vyndám, rozroluju, tak z toho vypadá ten propolis a se posuju do toho a je to. Takže jako v té jutě je to, v té jutě je to skvělé. A tady z toho úlu říkám, no, kolem těch dušek to bývá hodně oblencený, tak to člověk ořeže a má ho. Ono ho stačí strašně málo toho propolisu přece. To jsou takový jako jenom gramy, co člověku stačí na ty maceráty. Někdo? Ano, ruka? Jak dlouho vám to funguje vyřezáváním jenom toho plodu bez chemie a bez kysely? Je to dlouhá cesta, ale spíš dopředu než dozadu. Je to tak, že je to takový... povede se, nepovede se... Víte se, takhle, ta úmrtnost je asi tak 30%, ale to mně přijde, že o tom psali už ty klátaři v minulém a předminulém století, že jim vždycky třetina těch včel umřela. Jo. Takže funguje, já to dělám asi 5 let. Jo. Od té alternativy jakékoliv léčení, žádné vyřezávání, to padlo všechno? Od té alternativy, ne, to bylo během, to já jsem ještě zkoušel během nějaký jakoby boční cestičky, že jo, tak člověk má tendenci furt něco zkoumat, protože prostě je trošku takovej zkoumavej, takže jsem měl takový jako tendence, ale dohromady to dělám 6 let. A když mám zkušenost, že když to udělám poctivě a když se s těma včelama jako nemažu a nemám takový ty jako takový ty, jak jsem říkal, jemnocitný středoevropský pocit, že přece nebudu ty včeličky zabíjet, a když to udělám opravdu jako na drsňáka, tak to vyjde. Vašek Smolík ještě dělá zajímavou věc, protože se ví, že tomu takhle, ono těch cest je ještě několik, já ještě to jsem nezmínil, já ještě kromě toho vyřezávání toho plodu, je občas pofouknu z normálního ručního rozprašovače, používám, k tomu kleštíkovi vadí kyselý prostředí, tak používám kyselinu mléčnou, potravinářskou, nebo vymačkaný citron, něco kyselý. Takovou tu 15%, přesně tak, no, že člověk jakoby si dá to do toho postřikovače a postříkám to dílo a... Tím, že vyříznu ten plod, tak se zbavím toho kleštíka, co je vevnitř v tom plodu. A tím, že postříkám ty včely, tak se zbavím toho kleštíka, který je na těch včelách, protože on tou kyselostí spadne. A tím se vlastně zbavím poměrně velkého procenta toho kleštíka. A Vašek Smolík, to bych rád ještě zmínil, že on používá, že on do toho třeba, když je dokrmuje, nebo když to dělá zejména proto, aby jim to dopřál, tak on je výrobce... správně kvašených a dlouho kvašených a orleánských octů a zjistil, že když je krmí, když do toho krmení přidá ten ocet, ten jablečný kvasný ocet domácí, takže to těm včelám strašně dělá dobře a navíc oni na to kyselí hrozně jdou. Já jsem myslel, že jim to nebude chutnat, ale když jim člověk rozmíchá sladinu a dá jim do toho ocet, tak oni potom jdou jak diví. Prostě to je úplně jako neuvěřitelný. A navíc on má zkušenosti, ale to je jeho výzkum, to byste se museli zeptat jeho, že opravdu jako má opravdu veliký úspěchy při léčení nebo při prevenci před tím kleštíkem tady tím octem. A nedalo by se nějak, že ještě začít dělat znova s těma originálníma včelama, co jsou teda na té Šumavě, to nejde už. Jak říkám, existuje spolek včely tmavý nebo včely černý nebo něco takového. Problém je v ten, že to zase se ocitáme na hraně zákona, protože z hlediska zákona veterinárního se smí v Čechách chovat pouze kraňka, nic jiného.
Jo, takže ve chvíli, kdy prostě by na vás přišla kontrola, tak budete mít problém. No a ano, já si myslím, že rozhodně by to chtělo zastavit, pokud možno, jestli to ještě vůbec je možný, tak zastavit tu genocidu. Protože co si budeme povídat, třeba existuje takový pravidlo, takový zákon, že prostě když potkáte někde jako včelas roj, který je neznámého původu, tak máte povinnost ho zlikvidovat. Jo, protože se neví, jestli je nemocný nebo to, nebo jestli to náhodou právě není včela tmavá nebo něco takového, tak aby se tady ten genofond prostě šířil jenom v těch správných zdrojů, to znamená, že si koupíte tu matku, která vám přijde poštou v té klíčce z toho inseminačního úřadu, což je teda opravdu strašný. A ona je taková správná. Přijde doporučeně. Doporučeně. Většinou ty pošťačky se toho dost bojí, protože ono to bzučí, že jo. Tak aby se zachovala ta genetická čistota, která se po těch, já nevím kolika letech, prostě 70 letech, co se o to snažíme, o tu genetickou čistotu, tak se ukazuje, že prostě to byla opravdu slepá ulička, tak aby se tohle to zajistilo, tak se musí ty roje likvidovat, jo. A, ale jak říkám, já strašně těm klukům držím palce a ve chvíli budu mít jenom trošku možnost si pořídit, je strašně debilní, protože ty včely nám nepatří, ale jakoby mít taky ne, umožnit včelám, aby bydleli u mě doma, hostit včelu černou na prostě jako poblíž mého pozemku a chodit se na ně koukat, tak to by mě opravdu jako hrozně bavilo. No. Když máte ty včely, tak tam hodně jako nějaký kontroly? Když se máte za včely, takový makový? Kontrola může přijít, u mě ještě nebyla, doufám, že po dnešku nepřijdou. Všechny zdravím. Ne, takhle, je potřeba si uvědomit, že opravdu, jak jste se ptal tam někdo nahoře, já tam nevidím pořádně, jestli by bylo možné to chovat jako bez zásahu, tak skutečně tím člověk zavdává tu příčinu těm konvenčním včelařům, aby na nás opravdu jako byli agresivní. Protože když si nic neuděláte, tak vám to z největší pravděpodobností zemře ty včely a z největší pravděpodobností těsně předtím, než zemřou, tak ještě nakazí nějaký jiný včely. Opravdu to nechcete dělat. Jo? Cílem je jakýmkoliv, v žádném případě, ale nějakým způsobem přírodním, nějakým způsobem, který je pro nás přijatelný, aby jsme se za sebe nestydili a mohli se na sebe ráno podívat do zrcadla, tak nějakým způsobem ty včely udržet naživu. A protože oni to, ten genofon, co tady máme, tak není to úplně schopnej, tak ale pojďme se vrhnout do toho, kudy vede cesta, aby to šlo bez té chemie a bez těch poměrně brutálních zásahů. To si myslím, že jako je takový plán, kudy se do toho vydat. Jestli to jde, určitě jo. Renata to odcinkla. Máte někdo ještě nějakou, že by vám to bylo líto, kdybyste se nezeptali na něco? Není tomu tak? Tak jo. Ondro, děkuju. Asi jsme pochopili všechny ty souvislosti s lidmi a včelami a s tím myšlením, které se buď to pohybuje v tom rámečku, anebo pracuje svobodně v tom otevřeném prostoru. A já vám tady přečtu nakonec z té knihy. Srdce včely má 5 komor. Autorka píše toto. Přišel mi e-mail od Elí. A Elí píše, nějaká Elí v té knize vystupuje. V hebrejštině vychází slovo pro včelu Deborah, skořené Debar, který vyjadřuje slovo vyslovit či mluvit. V hebrejštině jsou všechna slova pocházející ze stejného kořene příbuzná. A všechna slova odvazená od kořene Debar jsou tedy významově propojená. Debar, Debar, Debir, Deborah, Midbar, Midbar. Což znamená mluvit, něco, co se má zjevit, čin, slovo, literární text, vnitřní svatyně v chrámu, doslova místo slova, včela, divočina, místo, kde žije vše v rámci většího systému stejně, jako slova žijí uvnitř řeči. A také to může znamenat ústa. Tak. Bravo. Tak děkuju, že jste přišli. Přeju vám svobodné včelaření, svobodné myšlení.
volný prostor a s těmi dušky pracujte opatrně. Mějte se hezky. Děkuji. Děkuji.